Martin Radáč je zpátky! Ty doby, kdy jsem dobře kotil, už jsou dávno pryč, dámy a pánové. Já jsem fakt normálně měl samý bohatý týpky. Jste nečekali, že se takhle rozjedu. Chlapi prostě, všichni jsou prasata. Měl jsem jednou 81letýho týpka. No ale ten byl tak zazobaný. Jo! Ano! Těch kale by bylo hodně, no. Zeptej se mě na můj názor na gay komunitu. Nějaký svatby homosexuálů. Od té doby mě prostě každý borec žádá o ruku. Mám teď borce. Mám tři. Neumíš si pořádně složit příbor? Jako já už na to nemám nervy, rozumíš tomu? Ty si musíš s tím hostem hrát. Plně tě nenávidím, kámo. Já nedýchám. V té restauraci šefuju já. Takže ji tam nechám vyhnít u toho stolu. Nejdýl, jak to jde. Nemůžu vypustit to zlo. Já jsem Martin Radáč. Jako já jsem neřekl poslední slovo. Celé epizody bez reklam a střihu, delší minimálně o 30 minut, najdete na herohero.co/easycast. Děkujeme za podporu a za to vám dáme maximální dávku božanství. Dámy a pánové, vítám vás při sledování dalšího dílu Easycastu s nestárnoucím Martinem Hranáčem. To jsi řekl hezky. Ahoj, ahoj. Nestárnoucí, Martine. To jsem já. Martine, ahoj. Ahoj. Kde no. Začneme? Tak, můžeš se mě zeptat, na co chceš. Tohle období, kdyby si měl říct, na stupnici od 1 do 10, jak je dobrý? Jo, tak ve chvíli, kdy mě nic nebolí, víš co, už jako, že... Koleno. Tak, jako, no, koleno, kyčle, uši jasně. Třeba, víš co, nebo rozumíš. Je pravda, že jsi měl prasklý krček? Co je krček? To se důchodcům stává. To ještě ne, ale už se na to chystám, ano. Dobrý, tak asi popojedeme. Hele, mě napadlo, když bychom, protože Martin Hranáč je pro moji generaci 100% člověk, kterého známe třeba skrz Vyvolené, a jsi pro mě takovej znovu objev, protože máš TikTok, máš sociální sítě, děláš to výborně a bavíš, věřím, spoustu lidí. Dík. Než se dostaneme k těmhle těm věcem, když by si měl udělat takovou, jako, takový časozběr highlightů, který se ti staly za těch 18 let, od Vyvolených. Je to 18, veď už skoro? Jo, je to 18, no. Ty krám. Mm-hmm. Tak, který body, jaký milníky by si vypíchnul? Tak nejdřív bych potřeboval vědět, co to je highlight, ale tak už mi to asi došlo. Ale tak určitě nejlepší podle mě, třeba když jsem byl po těch Vyvolených, tak úplně nejkrásnější bylo to, když prostě ten člověk upadne úplně na to dno, ne. To je prostě ten úplně nejlepší highlight podle mě. Jako ten střih mezi výsluním a potom tím... Úplně to, když prostě dopadneš na to dno prostě. A teď to bylo podle mě úplně to, co mi v životě dalo nejvíc. To je, myslím si, ten největší highlight, říkám to dobře, jo. Za těch 18 let, co se mi povedl. Fakt. Tyjo, a no. Čím se to dá jako popsat, to dno? To bylo když, nevím. Je to vlastně ve chvíli, kdy jsi vyvolený a slavný a prostě jsi všude v těch novinách a všichni tě chtějí, rozumíš, objednávají si tě na ty akce, teď jsi na titulních stranách těch novin a najednou začneš žít ve své vlastní bublině, že jsi prostě celebrita, hvězda, že jsi prostě víc než ostatní lidi. Takže najednou jakoby zapomínáš, protože vlastně to nemáš vydobitý tou prací, nemáš to vydobitý tím, že jsi se snažil něco dokázat, jo, takže vlastně jakoby... najednou ztratíš ten pojem, co to je, rozumíš mě? No, jo, jako, jasně, že, ano. No. A vlastně začneš žít svý bublině, která ale potom praskne, že jo? Protože vlastně seš jenom ve své podstatě figurka, že jo? Figurka v nějaký reality show. Takže to potom praskne a ve chvíli, kdy to praskne, tak teprve v tu chvíli začne ta správná reality show. Jo, to vystřízlivění. To vystřízlivění toho, to, že prostě nemáš třeba ani na rohlík, to, že nemáš na jídlo a teď všichni vlastně jako tebou pohrdají. Protože všichni tě berou jako rychlou kvašku z reality show. A ve chvíli, kdy vlastně vidíš, že se neobjevuješ už v té televizi, tak si na tobě jakoby lidi léčí komplexy, což bylo strašně zvláštní. Že jsem prostě chodil třeba do klubu nebo kamkoliv a lidi mi to normálně říkali do očí prostě. Což co, bylo... Co přesně? No, že prostě nejsem žádná hvězda a... Ale přitom jako jsem se už potom nesnažil být žádná celebrita, jo, ale to už prostě potom lidi ti snaží se říkat prostě nějaký hnusný věci, aby tě prostě jakoby urazili, protože vědí, že se prostě nějak nemůžeš bránit, jo. No my... Pomůžu ti, my do jistý míry budeme mít podobný problém, protože já jsem jako ADHD, jsem hodně výrazný, ukřičený, takový excentrický. Hodně lidí to nemá rádo, že jo. A o to víc prostě potom ten střet s tím něčím, ale přitom. Myslíš si, že i ostatní z Vyvolených měli stejný problém jako ty? A nebo speciálně na tebe, protože jsi byl tak hodně jako výrazný, ukřičený, prostě energický týpek, že ty jsi to jako odtáhl nejvíc? No, takhle, já jsem to asi jako podle mě asi
nejvíc, ale taky jsem si to nejvíc užil. Já to beru jako takhle z těch dvou, má to dvě mince, že jo. Samozřejmě, že jsem jakoby vydělal peníze díky Vyvoleným, že mě to jakoby přineslo nějakou popularitu, ale zase to bylo vykoupený právě tím, že jsem to potom jako podle mě asi jako dost právě, jak říkáš, bude no. A mě to nevadí, víš, co mám v rozumíš, tak když se nikomu nelíbí, ale já se hrozně omlouvám za to, že jsem zprostej, ale víš co, jak to máš jinak říct prostě? Ne. No, prostě hele, když se nikomu nelíbím, tak prostě co já s tím udělám jako? Já jsem zjistil teď vlastně k mě 40, že vlastně jako nebudu se stresovat nějakýma hejtama nebo lidma, který prostě nejsou nějak spokojení sami se sebou. Jako, já jsem spokojený sám se sebou, jako... Jsem dobrý člověk, myslím si, že jsem jako že úplně dobrý člověk, jako, zase úplně jako výborný člověk nejsem, ale jako já jsem spokojený s tím, jak žiju a vím, kdo jsem a to je pro mě důležitý. Měj, jsem se rozpovídal, vej, docela. No a tohleto uvědomění to přišlo jako kdy, teprve teďka někdy nedávno, nebo musel si kvůli tomu chodit k terapeutovi, nebo... To uvědomění přišlo podle mě kolem té třicítky. Kdy se to začne jakoby lámat, kdy už zjistíš, že nejseš prostě mladý borec, že jo, kdy už prostě si z tebe ty chlapi nesednou na to, veď. Já jsem byl totiž vždycky zvyklý, že prostě ty chlapi ze mě byli hotový, veď. A tak jsi pořád takový babyface. A já jsem do toho ještě ke všemu dobře, takže co chceš, jako ježišmarja, tohle asi vystřihnem, ne, co? Ale ty doby, kdy jsem dobře, už jsou dávno pryč, dámy a pánové, ode mě už prostě nemůžete čekat žádný pořádný, protože mě už je 40, já hlavně jako nechci žádný vůbec mě nepotravujte nějakým prvním. Pozvěte mě někam na večeři, jo, jako by v pohodě, já se rád zadarmo najím, jo, do kina půjdu taky klidně, ale jako nic víc po mně nechtějte. Tak, já se omlouvám, ale víš co, vždycky, když si začne ten nebo ten tak já to potřebuju říct prostě, jo. Ať s tím nikdo nepočítá už. Takže tvoje preference se taky v čase změnily. No už to nemůžu to ani vidět. No, přeci jenom, ale lidi tě asi mají rádi, protože co se týká za... Takhle, to je otázka. Ten tvůj úspěch na sociálních sítích, jak moc velký vliv je to, že jsi ten Martin Hranáj z Vyvolených a jak moc velká část těch lidí, protože TikTok jsou to mladé platformy, ty už jsi starý pán, to řekni, zkušenej. Starý flekatej pán, no povídej, asi teda poslechnu. A je to 18 let, že spousta těch lidí, co tě dneska sleduje, tak to jsou určitě lidi, kteří Vyvolený vůbec jako neznají, že no, neví. No. Takže jsi dokázal zaujmout i v pokročilém věku. Byl to zázrak. Musím říct teda, jako byl to zázrak, nebo zázrak. Hele, upřímně, spousta lidí neví třeba, proč jsem začal dělat právě ty videa na těch sociálních sítích, jo. Martine, proč jsi začal dělat videa na sociálních sítích? A ti to povím, protože o mě jednou vyšel, ale úplně neuvěřitelně hnusný článek, ale opravdu tak strašně ošklivej, že já jsem si prostě řekl, že ne prostě a prostě chtěl jsem jakoby na truc dokázat to, že to není pravda. Chtěl jsem se jako veřejně jakoby bránit, víš? Protože ve chvíli, kdy prostě jakoby se na tebou zavře voda, ve chvíli, kdy jsi prostě nějaká jakoby hvězdička a tak dále, tak se nemůžeš bránit. Takže bulvár o tobě začne psát prostě nějaký hnusný věci, ale ty vlastně nemáš tu možnost říct, jak to opravdu je, což pro mě bylo tenkrát hrozný. Jo. Ta Borka o mě napsala prostě, že se musím živit prací. Teď já jakoby nevidím nic špatného na tom živit se prací. Jo, já jsem číšník. Ta Borka v tom článku napsala, že se musím živit prací, že po mně neštěkne ani pes a že si prostě někde koušu nechty, aby jsem vůbec jako mohl být slavný a že prostě o mě není jako žádný zájem. Tak proto jsem se rozhodl začít točit ten Facebook, víš, aby protože mě to nikdo říkat nebude tohleto. Víš, takhle jsem si to řekl. Říkám, tak hele, frérko, já jsem Martin Hranáč. Jako já jsem neřekl poslední slovo. Až teprve já budu chtít, tak teprve skončím, víš? Takže jsem začal točit tu Eriku Gadžiovou. Tu c***u, víš to? Jaj, dík, mi jedna! Dej mi, jaj, ty k***o! Bude to na tom Hero Hero, ne, si říkal? Protože moje máma, jestli tohle bude odebírat, tak mě vydědí. Ona mě vydědí. No, takže jsem začal točit tohle a mělo to normálně miliony zhlédnutí najednou, víš co? A já jsem si říkal, konečně, víš co, konečně jsem jim to ukázal a chtěl jsem jakoby udělat to video, že jsem se chtěl bránit, chtěl jsem odpovědět na ten článek. A pak jsem zjistil, že jsem vlastně znova celebrita a že to nemám zapotřebí. Takže takhle jsem si to užil. Ano, Martin Hranáč je zpátky. A můžete si s tím dělat, co chcete. Já doufám, že tohle někdo poslouchá třeba na Rotopedu, víš, když prostě šlape a Martin, když tam rozjedete bombu. No, tyhle bomby. Já se omlouvám. Ne, neomlouvej se, to jenom... Pardon. Jestli nás někdo poslouchá prostě v autě nebo na sluchátkách, tak... Já si to hrozně užívám. My taky. No, to je asi přece hrozná blbost, ne? Dělat to něco kvůli tomu, aby si ostatním zavřel. Ale je to pravda, že jsi to tak dělal. Mě to namotivovalo.
mě to namotivovalo. Potom jsem zjistil, že už jako mě to baví, že jo? Nebo jako fakt mě to namotivovalo. Já jsem normálně zjistil, že každý hate, který mě přijde, tak mě normálně motivuje. A já jsem normálně strašně vděčný za ty hejtry, co mi normálně píšou. Fakt normálně díky za každý hate, který mi lidi napíšou, protože mě to opravdu pomáhá, jo? Někdo, jako když mi třeba napíšou, jako třeba, že by mě měli dát do transportu a prostě jako někam do a tak dále, nebo jo, tak to jakoby není nic, co mě motivuje, jo, to si naopak říkám, jako, to mě jako mrzí, jo, ale ne mě, protože já to zvládnu, že jo, já jsem jako, jakoby silný člověk, že jo, myslím si, že jsem silný člověk, jako když několikrát prostě seš za tabulí prostě ve škole, že jo, nebo ti prostě hodí někam za tabulí, tak jako ve chvíli, kdy ti někdo napíše někde na internetu, tak to s tebou vůbec nic jako neudělá, že jo, rozumíš, ale mám strach o ostatní lidi, říkám si, že třeba nikdo nemusí být tak silný jako já a nemusí to uníst, že jo, to je proč třeba mě to někdy hrozně mrzí. Máš nějaký recept teda na to pro ty lidi, kteří to neumí zvládat tak jako ty? No. Mít v prostě vymaš to, delete, čau, nashledanou. Nesmí tě to zajímat, jdi dál prostě, je to tvůj život. Ty lidi ti nikdy nic, nikdo ti nic nedá prostě. Víš, děláš to pro sebe, dělá tě to šťastným, dělej to. To jsou všechno, naopak si myslím, že čím víc hejtu máš, tím líp to děláš, protože v lidech vyvoláváš emoce. Ve chvíli, kdy vyvoláváš v lidech emoce, tak to video má sledovanost. A samozřejmě vyvoláváš jak pozitivní, tak negativní ty reakce. Ale jakoby to je prostě takhle to chodí, no. Já jsem docela chytrej, ne? To je, jsi docela našláplej, no. No, myslím, někdy mi to jako docela myslí. Kurz Martina Hranáče. No. A s chlapama mi to myslelo vždycky mnohem líp, víš co? Tam no. Jsem měl propočítaný vždycky. Jo, jsi takový špekulant. Jako vždycky, jako třeba, jo, tak ten má prachy, protože víš co, tamhle a tohle to, víš co, měl jsem to jako vypočítaný. A já ti to nevěřím, byl jsi takový zjištnej? Já jsem byl hrozně, jako, ale to je proto, že mám ty panické stavy a úzkosti. Takže já už ve 20 jsem věděl, že mi ujíždí vlak. Já jsem věděl, že jestli si 28 nikoho nenajdu prachatýho, tak už po 28 asi těžko nikoho najdeš, že jo? Víš? A dokázal jsi po té slávě z Vyvolených a tak podobně najít nějakou dobrou partii, která splňovala všechny tyhle kritéria? Ježiš, já jsem měl kámo milionářů, ale já jsem fakt normálně měl samý bohatý týpky. Opravdu, samý normálně, fakt prachatý borce. Tak my to otočíme. Prosím tě, poraď mladým gejům. No. Jak ulovit bohatého milionáře. No hlavně si nikdy ne na první rande, to je nejdůležitější. A máme to. Nebo takhle, jakože já jsem teď řekl, já to můžu říct i slušně. Hlavně prosím tě, žádný na prvním rande. Tomu borcovi, když má prachy, tak mu nesmíš jako ukázat všechno, že jo. Ten borec na to není zvědavej. Ten borec má prachy, ten viděl všechno, že jo. Toho jako nepřekvapíš, jako na prvním rande. Rozumíš, jako to s ním asi nezamává s tím borcem, že jo. Takže, no, ty jsi to nečekal, že se takhle rozjedu. Takže žádný děcka, žádný třeba jako žádný takovýhle věci. Musíš být prostě příběh, musí to mít příběh, rozumíš? Když sedíš s tím borcem na té večeři, tak mu musíš prostě naservírovat ten příběh. No dobře. Ty seš energický, ukřičený telátko no. Tou dobou a proti tobě může sedět charismatický, úspěšný chlap, no. Který jako, víš, jako čím jiným můžeš imponovat? A teď si ten borec představí, co takový ukřičený telátko může dělat v ložnici. A prostě chlapi prostě, všichni jsou prasata. Ale prostě ne, že všichni, rozumíš, ale se mnou byla vždycky jo, pojďme si říct, ale se mnou byla vždycky sranda, já jsem teda jakoby byl trošku vždycky vidle, jo, takže třeba borec mě pozval do nějaký fakt jako luxusní pětivězičkový restaurace, rozumíš, a jako já jsem moc jako neumím chvát, ale si to chci užít, rozumíš, jako tak si třeba zamlaskám nebo tak, víš, to říkám si, hele, jestli se mu líbí moje oči, víš jak ne, tak to prostě borec musí přežít, ne. Já jsem měl trošku problém v tom, že jsem měl hodně jako těch pracháčů, ale já jsem je všechny poslal do to je můj problém. Ty jsi byl ten, co ukončoval ten. Není nic lepšího, než když pošleš pracháče do. Víš, to ti dá takovou sílu, víš, protože oni si všichni myslejí, ty bohatý chlapy, že prostě mají všechno a že budeš prostě tancovat, jak oni pískají, rozumíš, a ty jim prostě v tu chvíli řekneš, ne, kámo, najdu si jinýho borce, víš, a pak si najdeš jinýho pracháče, víš co, ten s tebou zkusí to stejný a ty si řekneš, ale kámo, ještě pořád jsem dobrý, no tak to měníš, potom zjistíš, že ti je 30, že jo, už, že jsi měl zůstat u toho posledního. Milionáře. Ale to byly normálně fakt jako zazobaný týpci. Většinou třeba manželky, děti. Víš, chtěli si vydržovat borce prostě. A byly to jako přiznaní geové, protože někteří ti geové jsou, se oznámějí, ten coming out přijde až třeba po tom, co tu manželku mají. A nebo tohle byl ten případ, kdy prostě se stále tvářili, že jsou to normálně otcové od rodin, heterosexuálové a přitom
Většinou jsem to měl tak, že ty borci už to měli s tou manželkou, jako už to měli nějak jako, už si to nějak jako řekli, jak to teda bude. Ona to třeba dělala s nějakým fitness trenérem a borec to dělal se mnou, takže jako měli jsme jako docela pěkný, krásný vztahy. Takhle to chodí, víš co, ale musím třeba říct, že jako spoustu chlapů jako mělo, ty manželky měly děti, ale spoustu chlapů bylo i jakoby svobodných, že jo. Chceš se zeptat na nějaký moje historky s prachatýma chlapama? Jo, jasně. Měl jsem jednou 81letýho týpka. No ale ten byl tak zazobaný, že víš co, ono se to vyrovná, víš co ne. Barák, riviera, u moře, dvoupatrová vila s bazénem a zahradník, že jo, to ti sebere nějakých 30 let. Rozumíš, to se vyrovná, že jo. Ale já jsem prostě zjistil, že tohle dělat nemůžu prostě. Týpek mi prostě chtěl zajistit krásný život, rozumíš? Nemusel bych nic dělat, tenisový kurzy a prostě chtěl mi vydat moje CDčko, viď? A prostě všechno, ale já jsem si představil, že za ním lezu do té postele každý večer a říkal jsem si, pane bože, tak asi to CDčko ani nechci už. Víš? Rozumíš? To jsou těžké otázky tohleto. No, jaký? Jestli půjdu do té ložnice nebo ne? No, já občas, když se bavím doma se svou holkou, tak jako řeším, jako bavíme se třeba o tom, jaká je motivace těch opravdu hodně hezkých holek. No. Třeba víš mít styk s bohatým mužem, který je jako hodně zajištěný, ale rozhodně není atraktivní. No, ono je to jakoby pocit jistoty. Já si myslím, že třeba ne všechny holky, jako, o kterých se říká, že to jsou zlá, protože chodí třeba s nějakým typkem, který třeba je starší a není prostě tak pěkný, že to není třeba jenom mrmocí kvůli tomu, že chtějí být zlato, ale jsou třeba holky fakt, které chtějí mít pocit jistoty. Ono ti to dává jakoby svým způsobem tu jistotu, že nemusíš každý den bojovat ty svoje války v tom životě, že je prostě za tebe bude bojovat někdo jiný. Jo, a to má tu jakoby sílu. Není to čistě jenom o těch penězích. Je to o tom, že ti to dává ten pocit té svobody. Ten pocit, že nemáš ten stres, nemusíš přemýšlet nad ničím a můžeš se opravdu věnovat třeba tomu, co tě dělá šťastným. Jo. A můžu třeba říct, že i je spousta borců, kteří byli starší a kteří nebyli úplně jakoby atraktivní, tak měli prostě nějaký to charisma. Jo. A bavilo mě to a mohl jsem si s nima sedět v restauraci a povídat si s nima 3 hodiny a bylo to prostě super. Jo, že vlastně my se hrozně často díváme na lidi a soudíme podle toho, jak bychom v té situaci reagovali my, nebo jak bychom se cítili my, ale my nikdy nevíme, že jo, co toho člověka vlastně jakoby dohnalo do té situace, ve které je, že jo. Třeba Borka prostě mohla být předtím frajera, který mlátil, že jo, a teď poznala typka, který sice prachy má, ale je na ní hodnej, že jo. Takže v tomhle tom vlastně mě taky naučil ten život, že vlastně nesoudím druhý lidi, že vlastně jako, ať si každý dělá, co chce, že jo. Víš, ty bys byl dobrý, ale musím říct, že škoda, že nejsi gay. Že bych byl dobrý, co? No, jako myslím si, že ty bys měl úspěch. Jo, jako... U prachatej chlapů, jo. Že bych to ještě svičnul, takhle. No, nevím, musíš se to počekovat se svojí holkou, já ti neporadím. Ale je to dobrý, ale zatím ještě dobrý. No ne, ten začátek tý tvý toho příběhu tady o tom, jako sice hezký, ale že chceš mít tu jistotu, tak za první život asi nemá být o jistotách. To je takový jako, nebo já chápu, že každý po ní prahne. No. Ale být s někým jenom kvůli tomu, že mi poskytuje jistotu, je takový, že to nemá nic společného s tou láskou, že jo? Přece jenom, jo, já ale jsem možná naivní ještě, ale přesně, co, vyrůstu z toho? Hele, pojďme si říct, jako kdo se v životě zamiluje. Jako všichni si myslí, že se zamilujou. Ne každému je dán dar lásky. A ne každý v životě se zamiluje. Ty jsi volal někdy bulvární novináře, aby byli u nějakých tvých situací? Já pořád jsem volal bulvární novináře. Vážně? Já jsem byl jedna z těch hvězdiček takových, co touží potom, aby se o ní psalo. Protože jsem cítil, že končím. Ten strach, víš? Ten strach mě úplně, a to je v showbiznesu normální. Ty jsi chtěl tu bulvární jistotu, jo? Já jsem tenkrát vůbec jako nevěděl, jak to funguje, že jo? Já jsem myslel, že pokud o mě bude psát třeba nějaký bulvár, že budu celebrita. Já jsem si to opravdu myslel. Já jsem si myslel, když o mě vyjde článek někde v bulváru, že jsem hvězda. On se to přeště 200 tisíc lidí. A víš co, ale to ty neví, to, jakoby to žiješ v té vlastní bublině, že jo? A já jsem najednou začal cítit, že to odchází. A tak normálně začneš dělat věci, které prostě by si třeba nedělal. Úplně to, jakoby ztrácíš jako... protože ty si uvědomíš, jak je ten show business prostě obrovský. A ještě ten český prostě, kolik je tam lidí a kolik lidí prostě se chce dostat nahoru, rozumíš? A ty si najednou uvědomíš, že se nám prostě musíš udržet za každou cenu, že jo? A teď, Martine, není to jenom prostě taková pozerská navoněná bída? Nebo co je to, po čem ty prahneš? Já třeba
taky občas mi prostě chodí nějaký pozvánky na nějaký tyhle ty společenské události nebo tohle, ale já už jsem možná starý, nebo jsem k tomu nikdy neměl stáh, ale říkám, ty vole, do duplexu, ty vole, co tam udělat, víš, já prostě teď takový jako, a nemám tu chuť, a možná to je tím věkem, souhlasím, to je ta první věc, ale opravdu stálo to někdy za to, bylo to někdy takový, že si řekl, jo, bylo to prostě skvělý a ty party byly skvělý a ty milionáři byli skvělý. Bylo to krásný, bylo to nádherný, já bych to nemajem vrátil ještě jednou, já se rozdělovám, ale hele, ty nechápeš, prostě hele, přijdeš třeba na ten večírek, jo, ale já ti potom řeknu, ne, fakt, ale to musím říct, ale přijdeš na ten večírek, jo, já se omlouvám, ale okay, přijdeš na ten večírek a teď prostě tam stojí těch třeba 20 novinářů, víš, a 20 fotografů a všichni křičejí tvoje jméno a hele, Martine, Martine, tady a víš co, a teď prostě ty zakomplexovaný, nevěříš sám sobě, víš co, pochybuješ a teď najednou všichni tě fotí a ty si říkáš, jo, ano, rozumíš, a pak jdeš prostě na nějakou, na nějaký jiný mejdan třeba za půl roku a už tam jsou jenom 4 ty novináři, rozumíš? A pak když třeba, víš, rozumíš, ale co, prosím, to říkám prostě. No prostě, a pak když na party jsou jenom 2. A pak už tam jenom jeden a pak tam stojíš v rohu, víš co, a čekáš, ne, tak se snažíš prostě jak nějaký ty hvězdě. Se pak jako, už nemáš ani vipko. A to... No a pak už ani nepozvou, víš, ale prostě, víš co, ty to máš jinak, protože ty jsi jakoby z té generace těch sociálních sítí, jo, ty si můžeš svoji vlastní popularitu a svůj vlastní jakoby nějakou tu slávu, nebo jak se tomu říká. Můžeš se přičinit prostě můžeš sám. Můžeš si to ovlivnit sám. Můžeš si sám jakoby určit, kam půjdeš. Jo? Proto to ty nepotřebuješ prostě nějaký večírky a tak dále. Jo? Já jsem ještě to snažil dělat v době, kdy vlastně nebyly ty sociální sítě, takže já jsem byl vlastně závislý na tom, aby vlastně se o mě psalo, že jo? Aby já jsem někde byl, protože na základě toho ti dávali ty kšefty. Dneska už to mám stejně jako ty. Dneska mě zvou na večírky, na party a já nikam nechodím. O mě se nikde nepíše, jako že jsem nějaký vymetal večírku, protože jsem jako pochopil, že vlastně ve chvíli, kdy jdeš na nějaký večírek, tak vlastně jakoby oni využívají tebe. Jo, jakoby ve svým podstatě ty se tam objevíš a oni mají právě tu možnost psát o tom večírku, že jo. Já už nikomu prostě nebudu dělat prostě takhle, jako už jsem zmoudřel. V něčem jsem zmoudřel. No tak navíc mě přijde skvělý na těch sociálních sítích, jako jedna z věcí, která je určitě skvělá, že ty si tam můžeš vytvořit prostě cílovku, ideální cílovku lidí, kteří prostě ten tvůj obsah mají rádi. Ano. A když tě prostě chtějí sledovat, nebo když tě sledují, tak tě chtějí sledovat, někteří tě můžou sledovat kvůli tomu, že tě nenávidí, ale jo, ale máš tam tu svoji cílovku, jo, který baví prostě Martin Hranáč takovej, jaký je. Přesně tak. No, je to ono, je to ono. Víš, máš svobodu. Nemusíš. Mně je hrozně líto třeba spoustu těch hvězd, ne, těch třeba těch starších, kteří prostě nemají takhle ty sociální sítě, jo, který jsou opravdu jakoby v tomhle tom, v tom vztahu. Ono je to ale jakoby svým způsobem výhodný, jo, že vlastně jakoby máš ten dobrý vztah s tím bulvárem a vlastně je to jakoby ta spolupráce, jo, že to je jakoby něco za něco. To, co máš ty, třeba je absolutně super, protože máš vlastně tu svobodu, nikoho nepotřebuješ prostě. To je na těch sociálních sítích hrozně krásný a proto je dělám teď, no. Jo, já jsem teda o to asi nikdy úplně nestál. Mně se jako líbilo, já jsem chtěl být vždycky moderátor, chtěl jsem mluvit k lidem, k co největšímu počtu ideálně, ale zrovna po této části jsem nikdy netoužil, protože když jsem tak trochu jakoby poznal, jo, třeba byl jsem někdy na nějakých party a viděl jsem tam ty lidi, o kterých se vždycky psalo v těch denících a rozhodně neříkám všechny, ale vlastně jsem byl docela zklamaný, říkal jsem si, že to nejsou nějaký jako super zajímavý lidi, a ty holky nejsou zas tak hezký, jako vypadaly v těch časopisů a vlastně si s těma lidma ani nemám co říct. Ve tvých dobách cítil jsi to stejně nebo jsi tam připadal? Jsem tady jak ryba ve vodě. Hele, já jsem ze začátku, jako, já jsem byl odchovaný takovýma těma společenskýma časopisema. Víš, jakože vždycky jsem to odebíral a vždycky jsem tam chtěl bejt, ne. A pak jsem zjistil, že vlastně ve chvíli, kdy vlastně chodíš na ty party, tak tam chodí vlastně pořád jedni a ty samý lidi, ano, který vlastně ty party jakoby vymetají. A vlastně to by to potom už nemůže přinést nic novýho, jo, že vlastně jako ty opravdový hvězdy, ty na ty večírky nechodíš, jo? Tak, protože ty tak to nemají zapotřebí. Ano, jo? Jsou to ty fejmuchtiví. Ano, ano. Jo, mnohdy a ty se tam jakoby tak jako tlačí a dělají si ty, no. A pak právě ztrácíš, pak právě na tom ztrácíš tu image, že jo. Ve chvíli, kdy se objevuješ často na těch večírkách, tak oni si řeknou, ježišmarja, vymetač večírku a už nevidějí vlastně, co si udělal jakoby do toho. Já jsem třeba hrál 8 let v Semaforu, představ si to. Já jsem hrál 8 let v Semaforu a moji jakoby první hru, kterou jsem v tom Semaforu hrál, režíroval Jiří Mencel. Jo,
V 16 letech jsem se do toho semaforu dostal, jo. A to bylo vlastně, ještě před vyvolenýma teda. A já jsem tam hrál 8 let a normálně od té doby, co jsem byl v těch vyvolených, tak vlastně úplně jako kdyby to neexistovalo. Úplně mě brali prostě jako rychlo kvašku a všechno, co jsem do té doby udělal, tak nikoho nezajímalo prostě, víš? Ale přitom jsem herec, že jo, já jsem hrál, ale prostě jo, jsem udělal chybu, no. Udělal jsem chybu, že jsem šel do těch vyvolených, že jo. Tenkrát, ono jak se to vezme. Jak se to vezme, no. Chyba to byla asi. No dobře, tak kdyby ses měl možná, kdyby ses mohl vrátit se znalostma, který teďka máš, do té části po vyvolených, udělal bys něco jinak? Ono to je taková ta obligátní otázka. No udělal bys něco jinak? Po vyvolených? No tak celkově, udělal bys něco jinak? Nebo kdyby se dělal něco jinak, dokázal by si z toho vytřískat do budoucna prostě víc, nebo ten osud lidí, co projdou reality show, je plus minus vždycky stejný? Je to stejný, to se nemění. Možná tenkrát jsem to měl mnohem lepší já, než to mají teď tyhle ty hvězdy v reality show, protože dneska se na tebou zavře voda už za 3 dny. Dneska vypadneš z reality show, už nikdo neví ani, jak se jmenuješ, jo. Tenkrát já jsem na tom mohl frčet, třeba 2 roky jsem na tom frčel, jakože jsem fakt třeba nemusel chodit do práce. Rok a půl, že jsem vlastně jakoby měl nějaký ty vystoupení a tak dále. To je taky zajímavý. To nejdřív ti nabízejí 20 tisíc, veď? Potom ti nabízejí 15, potom ti nabízejí 10. Pak 3, pak 2 a pak zjistíš, že už radši už nikam nepojedeš, protože bys si to musel zaplatit sám, tu jízdu, víš? Takže tak, no. Ale asi bych udělal spoustu věcí jinak. Asi bych nevymetal ty večírky. Asi bych se odstěhoval do zahraničí. Tak a zas pokalil si, ne? Co? Zablbnul si. No hele, jako upřímně, říkám ti, jako že těch kale by bylo hodně, no. Až moc, si myslím. Dneska už třeba nechodím na žádný večírky, na žádný kalby. A nějaká veselá historka z kalby? Ježiš, těch bylo. Kámo, já mám veselý historek. Jako z kalby myslíš? No. Jednou jsem se ožral v Sankt Petersburgu. To jsem tam byl za tím milionář. Dobře, tak pojďme skočit třeba na to herectví. Ano. Protože to je část, která mě zajímá. Nějaká šance, že by si třeba ještě tohle switchnul a protože v těch videích je vidět, že máš ten repertoár herecký docela vytříbený. Já jsem hrál v Checkmate Manovi. No, s Budařem. Homosexuální jsem tam hrál. To představ si, to byla role bez castingu, ne? Oni mi zavolali, že mají pro mě roli, ne? Já si říkám, tak oni mají pro mě roli a nemusel jsem chodit na casting, ne? A potom si čtu v tom scénáři. Úplně si duchu říkal, oni vědí ten semafor, že mám tu zkušenost. No. A prostě bum a ale jako, víš se, já to dokážu zahrát. Ale já dokážu zahrát spoustu věcí. Akorát problém je v tom, že já nemůžu chodit na castingy a na konkurzy. Proč? Protože jsi moc energický? Ne, protože jak právě jakoby si nevěřím, nebo mám nějaký ten pocit, nějaký tý nízký sebedůvěry, tak nedokážu na tom castingu a konkurzu předvíst to, co bych dokázal třeba předvíst ve chvíli, kdy se uvolním, že? Já potřebuji být uvolněný. Ve chvíli, kdy jsem uvolněný, tak já ti dokážu zahrát úplně všechno, víš? Takže pro mě je úplně zbytečný chodit na castingy, protože vím, že tam nic takového nepředvedu pořádně, víš? No ale třeba by tě mohl potkat takový ten osud, jako měl ten Brandon Fraser teďka. Viděl jsi Verlibu? Verlibu? No. Neviděl. Ne. No ale Brandon Fraser víš, ne? Prostě týpek, co hrál. Dostal prostě šanci od Aronovského zahrát ve Verlibě. No ale že taky takový jako svič, protože jeho si měl zaškatulkovanýho jako herce takových těch, no Mumie není asi nejlepší počin, že jo, filmový historie a hrál v takových jako veselých věcech. No a najednou dostal možnost vážnou roli. Hypoteticky, kdyby přišel, nevím, Zelenka, Hřebejk, Sláma nebo někdo takovej a řekl, hele Hranáč, vážná role, něco takovýho, umírajícího, nevím, někoho. To bych zahrál. No počkej, ale šel bys do toho? Šel bych do toho. Zvládl bys to? Já to dokážu prožít, víš. Já to dokážu cítit, víš. Já jsem zjistil, že všichni si myslí, že jsem prostě jako, to je taky důležitá věc, jo, by jsem to chtěl jako uvíct na pravou míru, jo. Všichni si myslí, že jsem prostě úplně vykrákaný, jo. Ale jako ve svým podstatě asi trochu jo, ale je to jakoby můj obranný mechanismus, aby po mně lidi moc věcí nechtěli. Víš, já si takhle dělám život snažší. Já jakoby ukazuju lidem, neočekávejte ode mě moc, jo, takže oni ve chvíli, kdy lidi si řeknou, že žerana, že nevykrákaný, víš co, tak nemám jakoby, nemají takovou potřebu ode mě chtít spoustu věcí, ale jako určitě mi to někdy jakoby myslí, myslím si, že mi to sepíná docela dobře, takže dokážu třeba fakt jako prožít nějakou roli, dokážu se k tomu postavit zodpovědně. Všichni si myslí, že jsem prostě jako... Že by to byl moc pěkný příběh, kdyby ti režisér dal příležitost v nějakým vážným příjmu a ty lidi by říkali Hranáč, no. To myslíte toho ukřičeného, vykroucenýho kluka z vyvolených? No. Ale a já teď najednou...
Přesně, já se divím, ale víš co, já se divím tomu, že to ještě nikoho nenapadlo. Jako podívej se normálně na moje sociální sítě, na moje videa a všimni si, že já jakoby dokážu zahrát všechno. Ve svým podstatě dokážu dát ty povahové vlastnosti těm lidem, jo. Já to cítím, já si vždycky řeknu, dobrý, teď budu hrát tuhle tu matku a dám jí, není to jenom video, jako že ho zahraju, já se fakt snažím do té role dát, jakoby já si vždycky řeknu, co to je za ženu, jo. A předtím, ještě než to zahraju, tak si jakoby představuju, jo. I to, co já pouštím jakoby na těch sociálních sítích, těch videích, to je jenom jakoby kousek toho, co já si předtím jakoby v té hlavě jako řeknu si, tak teď přišla Borenka z práce domů, je vystresovaná, jakoby, že si to udělám, víš co. A myslím si, že je třeba hrozná škoda tady vůbec v tom českém showbiznisu, že nad tím vlastně nikdo takhle neuvažuje, víš co, ty režiséři a tak dále, že nehledají prostě, víš, něco novýho, že vlastně pořád v těch českých filmech se točí pořád jedni a ty samý herci, jo. A teď hele, pojďme si říct pravdu, jo. Jaký film poslední české, jo, byl opravdu dobrý, jako že by si na něj šel do kina? Já se nechci nikoho dotknout. No, hele, viděl jsem teďka Grand Prix, jakoby kousíček té Prušinovské, víš, ten, no. Co dělal jako okresní, no, asi bych si nespomněl moc filmu. No. A teď si představ filmy, které vznikaly v 70. 80. letech, jo? Jako Zítra to roztočíme, Drahoušku, yeah. Pane Vystevdova. Yes. Jo? Všechny tyhle ty filmy jsou skvělý v tom, že tam nemáš minutu a hlášky. Jo? Představ si, že má každou minutu nějaká hláška. Jo? Proč ty filmy tenkrát byly tak populární a lidi je měli rádi a dneska se nedokáže natočit pořádný film? Jo, jako i když je to dobrý film, tak máš tam ty hluchý momenty, jo. Řekni mi, nebo jako tvůj názor, proč to vlastně jako nejde teď? Proč nedokážou natočit nějaký dobrý film? Mám pocit, že to je hodně o čase. O čase. Víš, že já třeba jsem milovník českého dubbingu, mám to moc rád a miluju takový ten starý analog, ještě on to i tak jako na tom Barandově, jak to dělali. A oni ti ty lidi řeknou, že my jsme ten film dubovali 2 měsíce. Jo, a dneska, když jsem tady měl třeba Michala Holána, víš, kluky, co dělají dubbing, nebo Filipa Švarce, řeknou, oni mi to hodí, já mám na to, já nevím, hodinu, víš, nebo když dělají nějaký anima, který je trochu líp zaplacený, tak na to třeba mají pár dní. Ale je to fakt jako rychlý, takže asi je to o té rychlosti, je to o tom, že dneska dřív to platil co, nějaký filmový komunistický fond, jo, z toho tekly prachy, dneska se to musí platit, že jo, už od dob snowboardiáku si prostě pamatuju, že tam bylo Kinder Bueno a všude prostě se potřebovalo uspokojovat primárně ty partneři. Ne, že by to v těch hollywoodských filmech nebylo, no, ale je to takový nějaký prostě pokroucený. A souhlasím s tím, že herecky to taky dost jako tenkrát vznikaly totiž podle mě na tom place při tom filmu vznikaly vztahy. Protože ty filmy, jak říkáš, na ně bylo víc času. A když se dneska podíváš třeba fakt na filmy třeba s Bohdalovou nebo Janžurovou Sovákem, tak ty lidi mezi sebou měli prostě tu energii. Oni přesně věděli podle očí toho druhého, jak reagovat, jo? Co je vtipný. A nesnažili by se být lepší než ten druhý. Snažili se naopak jako vyzdvihnout toho druhýho, protože věděli, že když ho vyzdvihnou, tak ten film prostě dostane jinou tu energii, že jo. Dneska ve chvíli, kdy máš prostě fakt na film třeba měsíc, jo, a potom se lidi rozutečou do dabingu, do divadel a tak dále, tak si nestihnou jakoby vybudovat ten vztah mezi sebou. A je to prostě na tom vidět, na tom filmu je to cítit, že prostě je to jenom prostě přečtený a odehraný, jo. Ještě do toho chci říct, že pořád hrajou tam ty stejný herci a tak dále. Vlastně jako to se jako můžu, alebo asi taky ne, když se tak jako vezmeme ty hlavní herecké hvězdy. To tak jo, ale já se rád podívám na Bohdalku. Já se rád podívám na Janžurovou, že jo. Jakože jako takhle, jako upřímně si myslím, že by to šlo dělat i lépe. Ta tvoje cesta, když se teďka stočíme, Vyvolený, to jsme si řekli, Šikanu jsme teda trochu přeskočili, Komplexy jsme trochu... To není důležitá škola. Komplexy jsme trochu přeskočili. Ale ten tvůj přerod je, ty máš s Potiskem. Já jsem si udělal to, mám svůj merch. Žeru, dožral jsem. S tím chodím v létě po městě a učím lidi, jak správně stolovat. A k tomu se chci právě dostat. No. A to je teda gastronomie. Ty ses, v jaký moment přišlo to, OK, jsem dole, jako v úvozovkách dole. Já jsem byl dole. Je potřeba jít a živit se poctivou prací. Bylo to strašně těžký, kámo. To bylo podle mě úplně to nejtěžší taky, co jsem zažil. Hele, já jsem tenkrát mě neměl ty peníze, takže jsem byl postavený před fakt, že bych měl jít do práce. Jenže nejhorší na tom je, že jakoby já bych si klidně jakoby šel do práce, najít práci, ale ty lidi,
oni vůbec nechápali, proč já si chci hledat práci, nebo proč si dávám zrovna jakoby odpověď na inzerát u nich, jo? Protože vím si, že fakt se objevuješ v těch novinách a tak dále a pak ti přijde prostě jako žádost o práci a tam vidějí to moje jméno. A většinou to bylo hrozně pro mě stresující, protože jsem tam přišel a ty všichni čekali na mě už. Víš, že se třeba se mnou vyfotila a tak dále. Ty si představíš, jako, že jdeš žádat o práci. Já asi, kámo, nedokážu docenit, jak moc úspěšný ten formát těch vyvolených vlastně před těma 18 lety byl. A on byl, že jo? To byly první vyvolený, bo ty jsi byl druhý. To byly druhý, ale ještě jsme se pořád vezli na té první vlně, což bylo super. A bylo to neuvěřitelné. Jako musím říct, že tenkrát já jsem byl třeba jediný z vyvolených, který se objevil v jeden den na třech titulních stranách novin. V jeden den, jo. A to bylo strašně zajímavý. V Blesku o mě psali, že jsem zamilovaný do vítěze té reality show. V Aha o mě psali, že jsem měl první večer se svým přítelem. A ve třetích novinách o mě psali, že mě vyhodili ze semaforu. A představ si, jak asi jsem dobře prodával ty noviny, když jsem se v jeden den ocit na třech titulních stránkách, jo. Což vlastně jakoby... To se nestává často. Vidět. Takže ten zásah byl opravdu tak velký, že kamkoliv ty si vlez, ať diskotéka nebo žádost o práci, tak tam byl povyk pozornost. Všude, no, všude mě znali, že jo, hranáč, debil, no, prostě. Takže pro mě to bylo hrozně jakoby stresující si najít tu práci. Já ne, že by jsem nechtěl pracovat, ale pro mě bylo stresující vůbec se jít na tu práci zeptat. Kde se to zlomilo? Zlomilo se to, když mi jeden, teď už můj bývalý, řekl, že to je vlastně jenom můj vnitřní pocit. No já si myslím, že spousta věcí, které tady dneska popisuješ, musely být vnitřní pocit. Bylo to takové. Že to člověk tak jako sám demonizuje, že já nevím, to je taková klasika, jo, uděláš někdy podcast a teď tam lidi prostě, protože se řeší kontroverzní témata, tady to asi nebude jiný, protože řešíme jenom jakoby sex a jak říkám, je tady spousta energie, kterou lidi třeba nemají rádi, když je někdo až moc energický a teď ti tam někdo napíše, máš tam třeba 10 komentářů, že pane bože, co to je za jo? A přitom tam máš, já nevím, plácnu, máš tam 1000 lajků, máš tam 80 000 views, 10 lidí napíše koment, že pane bože. A taky se občas potkáš s tím, že pak se někdo zeptá, no viděl jsem, že jsi, nevím, měl hranáče v podcastu, no, lidi tam to docela dávají na a to přitom není vůbec pravda. To máš tam 1000 lajků, 80 000 lidí se na to podívá a z tohoto celkového počtu 10 lidí napíše, to se mi vůbec nelíbilo, protože jste trapní ide. No jo, ale co to je těch 10%? To je, vole, úplně jakoby promile toho, ale tvoje hlava vytvoří konstrukt. Ty vole, no tak to je šílený, víš? Myslím si, že možná jsi jako škodil hodně sám? Sám, no, sám jsem si škodil. I ohledně těch hejtů, jo. Hele, mě fakt úplně jedno, když mi někdo napíše něco jako takhle. Mě vadí mi to, když někdo napíše hejt a já vím, že to je pravda. Třeba, to mě vadí úplně nejvíc, rozumíš, nikdy máš jakoby třeba ten moment, že vypustíš video a není tak dobrý a víš to, že to není dobrý, jakože úplně, jakože by se z toho jako udělal nebo tak něco, jo, takže ho jako vypustíš a teď třeba jako lidi píšou super, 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 super a potom ti tam někdo napíše třeba, jo, tak tohle bylo trošku slabší. A já to vím, že to bylo slabší. Tak to je jako takovej, jako hejt, nebo to asi není hejt, ale to mě dokáže úplně zabít, jako, když vím, že to je pravda prostě. Jako víš, když vím, že to je pravda. Takže tak, jinak ohledně té práce, já se vrátím zpátky k té práci, jo. A potom jsem, jakoby mi, je to otázka vlastně nějakých sebe předsudků, jo. Prostě nedaří se ti, nemáš peníze, tak prostě jdi, najdi si práci. Já jsem si to potom takhle řekl vlastně, je to můj život, musím se nějak jako, musím to prostě zkousnout, jo. A je pravda, že bylo těžký asi prvních pár dní a pak už jsem jakoby normálně zapadnul do toho kolektivu a už jsem jakoby necítil ten pocit, jakože na mě lidi koukají. A to bylo tenkrát ještě v Čechách? To bylo včera, já jsem začal v Čechách. Já vždycky vybírám tu těžší variantu. Jo. Protože mě to jakoby pomáhá růst. Jo, dobře. Víš? No a takže, a kde to bylo? Já jsem pracoval ve více pracích. Já jsem dělal třeba telefonního operátora, víš. K tomu máš předpoklady? No, hrozná práce. Musím říct, že jako obdivuju všechny lidi, co dělají telefonní operátory. Protože víš, co ty tam jako oni všichni vidí, myslej si, jako, že tam sedíš na telefonu a mluvíš s lidmi, ale ty seš jako pod obrovským tlakem té společnosti. Jo, to jsou velký nadnárodní společnosti a ty máš jakoby určitý prodej a ty prodeje musíš prostě jakoby držet. Jo. Máš ten call script, který ho... No, ano, no, a ve chvíli, kdy prostě nemáš ty prodeje, tak prostě to... Jo. A teď oni vlastně ještě ve chvíli jakoby se snaží dělat ty týmy.
jo, aby jako by si nechtěl být nejhorší v tom týmu, takže vlastně jako a musím říct, že spousta lidí, který já jsem poznal vlastně v tom call centru, tak to byly třeba maminy od dětí, který měli fakt jako by tohleto stresující povolání a pak šli ještě na druhou práci, no. Ale to jsem nechtěl říkat, já jsem chtěl říct prostě, že jsem to prostě zvládnul, že jsem prostě šel do práce a jsem strašně šťastný za to, že pracuji dneska. Dneska bych normálně, musím ti říct, že chci zůstat v práci. I když dělám influencering, i když mi to třeba vydělává peníze, i když dělám spolupráce, moderování, tak normálně chci zůstat a chci chodit do práce. No a ten tvůj přesun z České republiky do zahraničí? Ten byl, ten, já jsem to udělal kvůli tomu, že prostě jako... jako já úplně nebydlím jako v zahraničí. Jako já jsem často tam, ale já jsem tam měl borce jednoho. Takže to byl takový jako, že... A kde přesně? Berlíně. Berlíně? No Berlíně taková... Teď, ty ježišmarja, nechci... Make-up, to si chtěl říct. Já nevím. Ale jo, jo, ano. Make-up, homo si chtěl říct. Pardon, že... z toho mi udělali nějakou speciální vystřihovánku. Jsem se tak jako nadech a chtěl jsem říct, že... To je město, ve kterém jsi se asi mohl cítit dobře. Ježiš, že já takový... úplně nesnáším ty geje. V Berlíně? Úplně, ne, já jsem úplně alergický na ně, na některý. Jsem vysazený úplně. No, to nám takhle, myslím, že z Instagramu mi smazali jako vystřihovánku, kde jsem tam měl hosta, který říká, že nemá nic proti gejům a že má rád, že nemá moc rád ty geje, který jsou jakože moc gejové. Aha. A ty to chtěl říct takový, asi víš co, no, no. Tak jako až dávají to zbytečně moc na odiv, no. Že no, no. Oni jsou jako... A to diskriminace ale. No je, to už se dneska nesmí říkat. Ale já to nemůžu říct, rozumíš mi? Já jsem gay. Já jsem gay. Chápeš to? Prostě seš gay. Prostě jsem gay. A nemůžu říct, poslouchej, a nemůžu říct, že se mi něco nelíbí ohledně toho, jak funguje nebo jak se prezentuje gay komunita. Protože já jsem to třeba řekl v některých videích. Řekl jsem svůj názor jako homosexuála. A normálně jsem dostal to za A. A normálně mi potom to video i smazali. Já jsem normálně dostal fakt normálně krutej od LGBTQ+. Že mám to dlouhý. No, ale fakt. No. Jo, jo. Ne, ale zeptej se mě na můj názor na gay komunitu. Jaký je tvůj názor na gay komunitu? Jako proč běhat po městě, jako to vůbec nechápu. Nerozumím tomu. Proč běhat v plavkách po městě, jako. Hele, jestli chceš, aby tě, jakoby, většinová společnost brala jako člověka, jo, který je úplně stejný, tak proč jako máš potřebu prostě dělat nějaký gay parády? Jako víš co, ono se tomu říká pochod hrdosti, jo, ale já si myslím, že pochod hrdosti by to byl možná tak před 30 lety. Pochod hrdosti by to byl někde v Čečensku. Jo. Dneska jako to už není pochod hrdosti, dneska naopak to v těch lidech vyvolává jako pocit, že se jim to nelíbí, těm lidem se to nelíbí. A proč já mám jakoby potřebu jakoby do něčeho ty lidi nutit? Jako, rozumíš, proč já mám potřebu všem jakoby vysvětlovat, že chci stejný manželství jako heterosexuálové. Když vidím, že to nikdo nechce, tak já ti to prostě jako, a proč bych ti to měl cpát? A proč by já bych měl hlavně žít stejný život jako heterosexuálové? Víš co? A teď ještě pozor, chci říct důležitá věc. Všichni si myslej, že celá LGBTQ+, jo, se snaží, nebo je taková aktivistická, jo? Že se snažíme mít ty děti a manželství a tak dále, ale ona to není pravda. To jsou aktivisti, kteří jsou vidět, jo? To jsou aktivisti, kteří vlastně jakoby za to bojujou a všichni si myslí, že všichni homosexuálové tohle to chtějí, ale není to pravda. Většina těch homosexuálů právě po tomhle tom netouží, že jo? Většina homosexuálů chce žít normální, jakoby ten svůj homosexuální život. No většina, tohle to je strašný téma, já kdykoliv koukám, jak tam dáváme vystřihovánky z těch jednotlivých rozhovorů, tak v minulém rozhovoru vlastně host zmínil, že prostě dávat dětem paralén na 37,5 je jako nesmysl, jo, že prostě je to horečka, je to přirozený takový proces lidského těla, že celou evoluci jsme si prostě poradili bez paralénu, tak jako proč to o sebe rvát. No a ty tam vidíš ty komentáře a vždycky tam skočí nějaký člověk s názorem, který je úplně na hranici toho spektra, jo, je to jeden z tisíce, jenom, no a vy zase neznáte, já nevím, fibrilní křeče. To se může stát, je to určitě nebezpečná věc, já to nezlehčuju, ale nemůžeš prostě vystavit na jednom jakoby extrému to celý. A přesně když ty řekneš tenhle ten názor s tím, že homosexuálové spíš nechtějí žít ten heterosexuální život podle nějaký šablony,
to dává docela smysl. Věřím, že by s tebou hodně lidí souhlasilo. Souhlasil. Ale najdeš jich zase najdeš vždycky nějaký, kteří řeknou, neříkejte mi, jak my chceme žít. Víš, co prostě. Ano, ale všichni já... sami sebe, všichni takhle. Ale mě se nikdo neptá. Se mě nikdo nepozve do nějakého pořadu a neřekne, dobrý den, vy jste gay, můžete nám říct svůj názor. Mě tam nezvou. Rozumíš, oni tam zvou právě všechny tyhle ty gay aktivisty, kteří prostě mají ten jednotný názor, jak by to chtěli mít, ale nikdo tam nepozve třeba mě. Aby lidi taky viděli, že jsou gejové, který jako o to nestojí. Já to nechci, i mě to zkazilo život, jako nějaký svatby homosexuálů. Po té době mě prostě každý borec žádá o ruku, jako já o to nestojím, rozumíš? Chápeš? Jo. Chodím s borcem, je to krásný, víš co, milujem se prostě, nebo nevím, jestli se tomu já říkám, milování dvou pocených chlapin. Teďka se milujete? Jako, jsi teďka zamilovaný? Teďka, ježiš, kámo, jsem pořád zamilovaný, ale takhle, jako, víš co, já chci žít, rozumíš, já nechci, aby mě ten týpek požádal za 3 měsíce o ruku, jako mě všichni žádají pořád o ruku, já pořád musím říkat ne, mě už to nebaví, rozumíš. To prostě, mě to kazí to, proč jsem chtěl být gay, že jo. Jo, mám teď borce, mám 3. Protože víš co, já potřebuji jakoby spoustu jakoby chlapů. Já potřebuji mít několik těch mužů. Jo, podle ročního období a tak. Ne, ale mě každý dává něco jiného, víš. Někde to jsou prachy, někde to je... Tam prachy už dává mě kámo 40, mě už prachatý nechtějí. Už nechtějí prachy. Dneska už to je prostě, hele, prachatý jedou prostě fakt jenom po mladých borcích, po starých ne už. A ty seš takovej, zase to, jak už zase přirozeně stárneš, tak teďka se ti líbí zajíčci? Jedeme dál. Martine, dá se Instagramem, vyděláš si Instagramem víc peněz než svojí prací? Kdyby jsem chtěl, tak si vydělám Instagramem víc peněz než prací číšníka. Proč nechceš? Nechci, protože chci být v kontaktu s lidma. Chci být, nemyslím teď jako v práci, myslím tím, abych točil dobrý videa, aby to lidi bavilo. A abych se do nich dokázal vžít, tak musím žít jejich život. No, pojďme se podívat na ty videa. Mě ty videa fakt baví a zajímá mě prostě, jak vznikají. Tak co jsou takový největší neduhy, který prostě ty musíš, dám příklad, ve svém zaměstnání řešit. Můj nejlepší kamarád je vlastně, nebo jeden z nejbližších kamarádů je jako číšník a já miluju tyhle ty diskuze na toto téma, protože on jenom, jo, že třeba určitý typy národů vůbec nedávají diška. A on říká, starám se tam o někoho. Celý večer, běhám kolem nich jako vosel, to opravujem všecko, všechno, úplně bomba, jako jo, 3 hodiny večeře. A oni mi potom dají prostě na 5 000 prostě 12 korun. Mm-hmm. Francouzi, Italové, Španělé, jasně, no, známe. Když přijde Francouz do restaurace nebo Ital, tak mě normálně jebne. Víš? No, ale jako víš co, to je prostě, ale víš co, oni jsou vyčuraný totiž trošičku, mně přijde ty Francouzi a Italové, protože já jim to vždycky řeknu. Já, víš co, já jsem Susí nad Labem, já jsem Čech, že jo, rozumíš, já jim řeknu jako, že typ it's not included, víš, tam musíš přijít jakoby k tomu hostovi a musíš mu říct jako, hi, was all it's okay, bylo trošku v pohodě, protože oni když ti řeknou jako, že jo, že to bylo v pohodě, víš co, tak potom jakoby můžeš kroutit dál, rozumíš, takže řekneš, bylo všechno v pohodě, was all it's okay, oni říkají jo, ty mi jakoby ukážeš tu cenu a řekneš, hele, podívej se tady, 120 euro, tip it's not included, my bed service is separate. A čekám, víš, než borec prostě vytáhne nějaký ty peníze navíc, že jo. No, a většinou prostě jako to tam syslej, ty Italové a Španělé a Francouzi, hrozný. No a když si vlastně o to neřekneš, o jak velkou část platu měsíčního se okrádáš? Asi o to řeknu vždycky. No právě, a kdyby si o to jako neříkal, aby třeba posluchači pochopili, jak velký rozdíl je, máš, dobře, plácnu. Výplata číšníka dneska je kolik? Jako třeba. No záleží na tom, kde pracuješ, že jo. Když pracuješ v Česku, že jo, tak je to špatný, že jo. Tak třeba 30? Vůbec gastronomie v Česku je prostě strašná, strašná a ty číšnice a servírky a vůbec všichni lidi v gastronomii jsou hrozně chudáci. Já ti to řeknu upřímně. Gastronomie není strašná z pohledu kvality nebo i z pohledu kvality? Já jsem vyučený číšník a to, co se tady dělo posledních nějakých 20 let nebo 30 let, to je prostě hele, oni ti třeba jakoby, oni ti majitelé restaurací, oni ti nedávali jakoby ten plat, který jakoby jsi vydělal, oni ti dali vždycky minimální mzdu a ten zbytek ti vlastně jakoby doplácej na tu ruku, že jo, a dávají ti ještě ke všemu méně peněz, protože právě jakoby spolehají na to, že ti to ty lidi dají na dýškách, že jo. Jenže tady v Česku je to zase jakoby, tady v Česku to lidi chápou tak,
že tady jak je úplně jiná ta kultura toho stravování, tak ty lidi jakoby cítí, že to není, jakoby, že ti nedávají peníze za práci, za tvoji práci, za servis, ale že ti to dávají jako milodar, jako že ti nemusí dávat vlastně vůbec nic. Tady je to vlastně takhle, to ty Češi berou, jo? Hmm. Že může být rád, že mu dám 10 korun, nemusel jsem mu dávat vůbec nic. Takhle to vlastně, takhle jakoby většina těch Čechů uvažuje, když jde do restaurace, což je špatně, že jo? A třeba na západě lidi uvažují tak, že vědí, že ten servis se musí ještě zaplatit, že jo? Že vlastně jakoby tam to počítají ne jako milodar, ale tam to opravdu počítají jako ocenění za práci. Takže Francouzi, a proč třeba Francouzi, Španělé a Italové vědomi si tohoto ty typy nedávají? Protože to mají u sebe započítaný už dávno v ceně, u sebe v těch zemích. Ty Francii, ty Itálii, to mají normálně započítané. A třeba ve Francii, v Paříži to funguje tak, že třeba když sedíš v restauraci na terase, tak to máš normálně jakoby rozdělený po rajonech. Jo? Že třeba mnohem víc peněz zaplatíš, že si sedneš u stolů, který jsou u silnice, jo, který jsou víc do té ulice. Máš to a normálně ve Francii... A ve Francii dokonce počítají i se stolem, který uteče. No, říká se tomu nějaký útěkný nebo tohle, ale ve Francii to je normální, že prostě někdo přijde a odejde a nezaplatí. A tam to normálně už mají taky započítaný vlastně. To ani nehoní. No, chápeš to? Rozumím. To mají vymakaný. No. Můžu k tomu stolu, k tomu, tam jak je to útěkný? Jo. No ale opravdu, oni to mají normálně započítaný. Takže musím ti říct, že je to někdy hrozně depresivní pocit, jako když ti třeba ten stůl dá málo, protože já si třeba dělím dýška z kuchyní, jo? Musím dávat kuchyni určitý procenta z těch dýžek, že jo? Protože vlastně jakoby já pracuji v restauraci, která je zaměřená na vyšší stravová, na lepší. Ten fine dining. Tak. Takže vlastně já jsem závislý na tom, co mi ta kuchyně dá, když mi dává dobré jídlo, že jo? Tak oni mi dávají dýško, takže já z toho musím platit. Že já to platím z dýžek, já to platím ze svých dýžek, já to neplatím jakoby z toho, z té tržby. Což je právě průser ve chvíli, kdy mi přijde borec, najíš si za 200, tak já stejně to procento z toho, těch 10% musím odevzdat té kuchyni, že jo? Víš? Řekl jsem to teď nějak, A tak to se asi v těch fine dining restauracích nemůže stát, za 200 se najíst, ne? To se stane, najíš se za 200 a borec ti nedá vůbec nic, ne? To se mi stává taky často, proto jsem začal pít. A s tím, já jsem zjistil, že nejlepší, jak se vyrovnat s prací v gastronomii, je si dát koňak. Co si dáš prostě koňak, je ti to úplně jedno. Tequila by nefungovala. No víš co, ono hlavně každý číšník pracuje na něčem jiným, víš? Rozumíš? Někdo třeba, když si dám, já si dám třeba proseko a mám úplně vymalováno v té hlavě. Já si dám jedno proseko a já pletu stoly, jo? Já dostu polivku úplně k jinému stolu, protože si nepamatuju ty čísla. Ne, po jednom proseku. Ale jsem schopný vypít půl flašky toho koňaku, jo. A normálně jsem nejlepší číšník ever. Jako to je zajímavý. Na každého ten alkohol funguje nějak jinak, jo. Ale třeba co mě hodně v té práci je třeba, když neumí dávat dobře příbor, jo. Jo. Že si ho dají takhle k sobě a pak jsem na tebe naštvaný, že si jim odnes talíř. Chápeš to? Ona si dá takhle příbor, rozumíš? Já jí to beru a ona mi řekne, já jsem ještě nedojedla. Chápeš to? A teď já jako číšník musím udělat. To se moc omlouvám. Já se neomlouvám. Ne, to už já nedokážu ani otevřít pusu, jak jí nenávidím tu paní, rozumíš? Tak já udělám jenom. Rozumíš? A dusím to v sobě, ale fakt to v sobě dusím, rozumíš? Protože já už někdy fakt mám pocit, že jí to řeknu prostě. Rozumíš? Jo. Chceš dát na Hero Hero? Ne, to je dobrý. Že řeknu, ty k***na, neumíš si pořádně složit příbor? Jako já už na to nemám nervy, rozumíš tomu? Takže jaký jsou další věci, kromě příboru? Ty máš k tomu merch, my určitě odkážeme posluchače na stránky, které se jmenují martinahranac.cz. Co jsou ještě nějaký další fuck-upy, co teda dělají lidi v tom gastru, který tebe jako osobně prudějí? Protože já tyhle ty historie miluju, to je fakt hrozná sranda. Ona mě třeba volá, rozumíš? Ona mě volá, paní, jakože už si potřebuje hrozně rychle nutně objednat. Já tam prostě přiběhnu, plná terasa, a Borka mi řekne, tak já bych si dala a teď se začnete prvě koukat do toho meníčka. Jo, rozumíš, jo? A teď si vybírá. Já tam stojím, říkám si, tak jako dobrý den, jako ona mě volá a já tady jako co teď, rozumíš? Tak stojím, víš co, čekám a nejhorší je, když přijde prostě s malým harantem, jako já mám rád děti, jo, rozumíš, jo? Ale když se jich jako ptaj, a co si dáš?
Víš, co myslím? A teď některý ty děti, oni jsou dneska tak rozmazlený. Já mám rád děti. Cizí. Ale prostě jako nejhorší je, prostě dneska ty děti jsou strašně rozmazlený. Jo. Takže ty rodiče přijdou do té restaurace a řeknou, přijde osmičlená rodina do restaurace. Jo? Všichni si chtějí něco dát. Oni se mě zeptají, jestli máme špagety. Jo? Já řeknu, nemám špagety. Rozumíš? Tak jako, že nemám špagety. A dítě řekne, no nechci nic jiného než ty špagety. A celá ta rodina těch 8 lidí vstane a jde někam jinam. Rozumíš tomu? Moje máma by řekla, ne, ti špagety. Rozumíš? Chápeš? Jakože čau prostě. Dneska... Celá ta rodina se zvedne a důhle. No, anebo prostě nejhorší je, když ti prostě pobíhají děti po restauraci. Jako víš, když ty rodiče je úplně nechají, prostě dělej si, co chceš a prostě dítě se ti tam plazí mezi nohama. Ale to je taky, víš co, nemůžeš říct matce, hlídejte si vaše dítě. Víš, musíš jí říct, prosím vás, já tady nosím horkou polívku, nechci vám polít vaše dítě. Víš? To jsou úplně dvě odlišné věci, jak ta matka zareaguje, víš? No, takže to psychologicky skvělý. Takže tohle dělám často a potom úplně nejhorší, to tím bych chtěl pozdravit všechny, co to děláte. Nenávidím, já se vás ani nenávidím. Nechoďte vůbec do restaurace. A hlavně nechoďte tam, kde dělám já, protože úplně nejhorší je, prostě když přijde nějaká borinka, ten by tam chtěl skočit to úplně něco jiného, ale když přijde borinka prostě, vidí prostě na tom meničku nějaký to jídlo a teď ona si z toho chce udělat nějaký svoje vlastní jídlo, jo. Že mi řekne, a prosím vás, Maria, když mi řekne a prosím vás, tak já normálně mám pocit, že já jí dám čelo normálně, ale fakt opravdu ne. On řekne, a prosím vás, a nemohla bych si, a já si v duchu říkám, povídej. A ona mi řekne, no já bych chtěla, prosím vás, ten humus, ale chtěla bych ho, prosím vás, bez toho, tohodle toho, a tamto bych chtěla s tamtím, a ty vajíčka, prosím vás, bych chtěla úplně zvlášť, víš co, a ty stojíš u ní, rozumíš. A teď si říkáš, jako ona ti to dělá schválně, jako rozumíš, jo, že jako tak si objednej, co tam máš, víš co, a nesmí, já tu práci dělám 8 let, rozumíš? A víš, co jsem zjistil? A víte, co jsem zjistil? Že ty největší ti, který prostě jakoby chtějí... Já to řeknu ještě jednou, abys to mohl dát normálně takhle někam, jo. A ty největší prostě... Teď mě to vůbec ani vůbec... Teď mě to ani vůbec nenapadlo to slovo, co tam chci dát. Já to řeknu znova, jo. No. A ty největší... No tak ty vole, jak to tam dám bez toho... No, otravové třeba. A ty největší, to nezní, ale víš, to není právě ono, že jo. Dej tam tak zapípáme, no. Zapípáš, jo. A ty největší k***y prostě, ty, co chtějí vždycky všechno prostě a chtějí to takhle, takhle, ty vždycky dávají nejmenší dýško. Nejlepší dýško dávají vždycky ty, který nejsou otravní. Ty, který přijdou, řeknou, hele, dej mi to sem, naděj se, ty ti dají nejlepší dýško. Ty největší otravové nedají nikdy nic. Nebo málo. Vůbec proč chodíte do restaurace, jako? To je hrozně zajímavá sociální sonda vlastně pracovat ve fine dining restauraci, kde kolik u vás stojí, nevím, degustační menu. Přepočtu třeba. Nevím, ale u nás to stojí tak kolem těch 20 euro. Co? 20 jídlo. Euro? 20 euro stojí jídlo. Jo, jo. A degustační meníčko nějaký třeba s vínem, to je Ježíš, co? Ježíš, ty chceš ještě, abych nosil degustační meníčko, ne? Ne. Ještě abych tam dával víno, ne? Ještě nabízel nějaký víno. Kámo, prosím tě, já na to nemám nervy. Víš? Platím, děkuju. No, ale takhle to mám já. Hele, a nejlepší je vlastně nejlepší, když přijdeš do restaurace. Doporučuji všem číšníkům. Musíš udělat jako úplně nepříjemný face. Jo. Ono se totiž říká, že číšník by se měl usmívat. Číšník by se měl usmívat, ale až jako nehned. Nehned. Ty si musíš s tím hostem hrát. Víš? Ty mu musíš ukázat, že ty seš šéf. Víš? Nejlepší jsou takový ty, jako že přijdou a chtějí si sednout ke stolu. Víš? Tak ty zabiješ hned na začátku. Řekneš jim, máte rezervace. Poker face, rozumíš? Máte rezervace. Úplně ti nenávidím, kámo, ty vole. Víš, rozumíš, jo? Nemyslíš si, vole, tady se mnou nebudeš, ty vole, tady dělám 8 let. Myslíš si, že já ti tady budu dělat asi jako ne? Víš co, rozumíš. Borec řekne, já nemám, víš co, a to je, ale přijde týpek jako že namachrovanej. Si sednu tady, víš, a ty řekneš, máš rezervaci. Týpek pochopí, ne, že pozor, tady jsem šéfem já. A řeknu, no nemám. Říká, tak. V tom případě vás poprosím, počkejte si. Já řeknu, chviličku, teď se podívám do toho svého tabletu, kde teda vůbec nic nemám. Rozumíš? Jo, tak se tam dívá a snažím se jako přemýšlet nad tím, kde to volno budu mít, víš? A ten borec jak čeká, víš? Jak nemá tu jistotu, rozumíš? Tak vlastně já začínám být jakoby, začínám být dominantní prostě v tu chvíli, rozumíš? Prostě prostě, rozumíš? Ne, ale víš co, a ten, on ztrácí sebejistotu v tu chvíli, rozumíš? Posadím ho za ten stůl, dám mu to meničko, už vím, že jsem ho dostal, rozumíš? Už vím, že prostě je klidu, rozumíš? A
začnu se usmívat, tak dáte si, rozumíš? A pro něj v tu chvíli je to jako, jako když ti vleze slunce do života. To usmíření prostě s tím číšníkem. Ano, a hlavně víš co, on si říká, nebo když přijde takhle rodinka, ne, si říká, ježiš, do prdele, ty vole, tak máme zkažený oběd, máme nepříjemnýho číšníka, víš, to takhle chodí, víš, to nedáme, to prostě nejde, víš, a ty jim potom ukážeš, že ne všechno není ztraceno, rozumíš, a oni jsou tak šťastní. Dodržujte si... moje pravidla. A budeme kamarádi. Potom, jo, a jdeš si na tom vibe potom až prostě do konce, víš co? A potom ti prostě to dýško nedá. A nebo ti ho dá malý, rozumíš? No. A ty víš, jaká máš přijdeš příště. Tak uvidíš. Ten můj kamarád, co dělal v pětihvězdičkovém hotelu, tak měl jako k tomu takovou navoněnou restauraci. A ten miliony historek, on říká, tak odejde mi od stolu nějaká ženská, teď to tam vidějí nějaký vole borci tady z ulice a nabíhají mi k tomu stolu, který je prostě zaflákaný talířem a potřebuji udělat ještě ten debaras. Týpek se nezeptá, proběhne kolem mě, bang, a sedne si k tomu stolu. Já tohle to úplně nenávidím, kámo, ale já nedýchám, poslouchej, já nestíhám. Teď borka vidí, že tam jsou ještě ty džusy, rozlitý to kafe, rozumíš, že ona si tam jako sedne, královna si tam sedne. Já na Instagramu 151 tisíc followers, ne, ona si tam královna sedne, že jako co já, jako, že já jako poběžím, ne, teď pro tu, prostě pro tu hadru, zrovna tobě to tady utřu, rozumíš, jakože nenávidím to, tak si počkej, anebo se slušně zeptej, řekni dobrý den. Já bych sem chtěla místo pro dva a já řeknu, chviličku mi dejte dvě minutky, já to tady uklidím. Je to úplně jiný jednání, jo. Tam musí být to porozumění, jo? Ale teď jsem to taky vymyslel už. No co? Jak jsem vymyslel? Vymyslel jsem to tak, že to svaluje jako na ten koronavirus, víš? No, jestli já lepší nebo rýka, ale já se dnes zašpinavý stůl. A já řeknu, prosím vás, ale kvůli koronavirusu já to tady nejdřív musím vydezinfikovat ten stůl. A pak až si za něho můžete sednout, paní. A oni vždycky říkají, ježiš, promiňte, říkám, už tady zůstaňte sedět. Víš? Tak viděláš, jo, tak už tady, no, víš? Tak už tady nechce. Když mi to teda budete kompenzovat na typu, tak se jako dobrý. No, ale nenávidím je, všechny nenávidím. Nenávidím ne, všechny jsou lidi. Ještě lepší jsou ty, co teda to jako myslej s tebou dobře a začnou ti ten bordel prostě přendávat na nějaký jiný stůl. A začnou mi ten bordel, no, jasně. Takže to dá jakoby bokem, ano. Víš, a tam ti toto. Ty mi pomůžou nejvíc vždycky tyhle ty lidi. Ty nápomocní jsou úplně nejlepší. Miluju, I like it. Ne, už to nemůžu dělat, si to nemůžu dělat. Já jsem teď přešel na částečný úvazek. Jo? Už jsem to psychicky nezvládal. Já tu práci miluju, rozumíš? Ale třeba přijde Borinka a ani tě nepozdraví. Jako rozumíš, přijde, ty řekneš dobrý den a ona nic prostě. Jako oni vždycky, já nevím proč. Tohle to nesnáším. Ano, oni přijdou do restaurace a dělají tohleto. Jakože ty stojíš tady a ona dělá takhle. Víš? A ty řekneš dobrý den, víš? A nic, no reakce. Ale víš co, ta Borinka neví. Ta neví, že rozumíš, ta neví, že už to má zkažený. Rozumíš? Jakože ona si myslí, že je velká hvězda, ale není, kámo. Víš co, v té restauraci šefuju já, chápeš? Takže já budu rozhodovat o tom, jestli se dobře najíš nebo ne. Víš? Takže ji tam nechám vyhnít u toho stolu. Nejdýle, jak to jde. Rozumíš, Borka si myslí, ne, že prostě jako... Takže když tě ten host už z principu třeba nepozdraví, tak dostane pomalejší servis. No jasně. A nejlepší servis, nejhorší servis dostanou ty, co nedávají dýško. Kámo, hele, oni si myslej, ne, že jako hej, že jsou hustý, ne? Že ti dá třeba 2 koruny, nebo ti nedá nic, ne? A říkaj si, já jsem s ní běl. Kámo, my číšníci, my jsme jako sloni, víš? My to máme, víš co? My máme paměť hrozně velkou na ty obliče, víš? Takže vidím borce, jak si to ke mně šíbuje, rozumíš? Vím, že minule nedal nic. Říkám, jasný, kámo, vím, že má to obědový meníčko a že za půl hodiny musí být v práci. Já už, hele, to je, kámo, to je, to už jako znáš, co čteš budoucnost. To prostě víš, že ten týpek ten oběd nestihne prostě. A nebo hosti, ale nestihne tu práci, víš? Protože v tu chvíli děláš, jako, že máš hrozně moc práce, víš? I když ji nemáš, víš? Takže na mě si nepřijdou, víš co? Ale víš co, takhle to dělají skoro všichni číšníci. No takže, ale tohle to je skvělý, to jsou skvělý zákulisní informace. No. Ten můj kamarád třeba dělal ještě takovou vychytávku, když ho nějaký z těch klientů fakt tím, že mu na 3000 dal 10 korun dyško, tak on a odchází, jo, tak on ho doběhne s tou 10 korunou, k tomu ještě přidá svoji 5 korunu a dá mu ji do ruky. To je hrozně. A on říká, ne, to je dobrý, a on, ne, tohle je dobrý. Takhle, víš, prostě dám mu ještě ze svých 5 kačků a dám těch 15 korun navíc. Na tohle já nemám nervy, já bych to třeba dělal, ale já už to nezvládám, já potřebuji, aby ten týpek rychle odešel. To je taková nenávist, že to je opravdu nenávist, když držíš ten tablet, rozumíš, teď nikdy nevíš, kam ho třískneš, rozumíš. To je takový, jakože já z toho mám ty stavy úzkosti, když to musíš v sobě držet, rozumíš. Pojďme říct nějaký pozitivní příběh. Stalo se někdy, že přišel někdo, do koho bys to třeba neřekl a naopak dal jako dobrý tip? Jaký národ dávají dobrý tip?
Hele, já ti musím říct, že já často obsluhuju Patti Smith. Jo. Neznáš, vyhrála několik cen Grammy, skladatelka, strašně známá zpěvačka, aha, americká, Patti Smith. A také mě chodí strašně často, vždycky si dává černý kaviár, ne, vždycky nechá super dýško a vždycky, když ke mně přijde do restaurace, tak tam vždycky jakoby se slejzají ty fanoušci před tou restaurací a tak dále. A musím říct, že to je tak strašně příjemný člověk, jo, že jako to je to, co mě na tom baví. Jo. Ke mně chodí třeba hvězdy. A já s nima mám se všima jako hrozně pěkný vztah, protože... Jaký hvězdy třeba? No, hlavně německý hvězdy, že jo. Někdo, koho bychom mohli znát? Myslím si, že německý hvězdy asi neznáte. A od Rammsteinu ke mně chodí bubeník. Víš? Hustý. No, ale je super to, že vlastně jako já je neznám, viď? Takže vlastně je to super v tom, že já obsluhuju německý hvězdy, ale jak já nekoukám na televizi, protože nemluvím německy, tak vlastně já je jakoby obsluhuju a nevím, že to jsou celebrity. A tak já je obsluhuju třeba rok, dva, že jo, a potom mi třeba nějaká kolegyně řekne, to je velká hvězda, víš? A já se k ní jako k hvězdě nechovám, proto oni mě mají rádi, víš? Proto vlastně máme ten krásný vztah mezi sebou, že to funguje, že jo? Jo, jako že ty z nich nejseš jako vystřelený a oni tohle takoby oceňujou. Jo, přijde velká německá hvězda, potřebuje stůl pro dva a řeknou moment. Rozumíš? Protože nevím, kdo to je, rozumíš? A Polínka si řekne, jo, tak tady se mi bude líbit, protože tenhle ten týpek, jako víš co, ten si ze mě nesedne. Rozumíš? Jo. Chápeš, jo? Takže tohle mě baví na té práci. Hele, hosti jsou fajn. Někdy máš fakt jako super hosty. Nejdůležitější je dobrý kolektiv. Jakmile máš dobrý kolektiv, tak to... Hele, nejlepší, jo? Když přijde prostě Borka k tobě do restaurace nebo Borec a řekne ti, že nemá moc času, jo? Řekne mi, já nemám moc času. Bude to rychle. To mi řekne. A přijde do fine dining restaurace, dobře, která... Přijde do této restaurace, jak říkáš? No, ona, už to není od té doby, co tam dělám, já už to asi není fine dining restaurace. Prostě to upadlo od té doby, co jsem tam nastoupil. Ale prostě přijde a on ti řekne, jak dlouho to bude trvat, bude to rychle. Víš co, já si říkám duchu, tak... Tam nemáte McDonald's. Ne, já to nemůžu říct, já nemůžu vypustit to zlo. Ve chvíli, kdy já ho vypustím, už bych ho potom nezastavil, rozumíš, že já mlčím, rozumíš, já mlčím. No a nejlepší na tom je, že když mě někdo se zeptá poslat, když mě nějaký host řekne, abych se šel zeptat na něco do kuchyně. Jo, třeba, jak dlouho to bude trvat, nebo jestli to může udělat tak nebo tak, víš co? A teď, víš co je nejhorší na té práci číšníka? Že ty to vlastně schytáváš z obou stran. Ty to neschytáš jenom od toho hosta, ale ty to schytneš i z té kuchyně. A z té kuchyně to je mnohem horší, protože tam prostě fakt jako nejdou dát... servítky. No to je hrozný, co já vždycky poslouchám, rozumíš? Takže prostě nějaká paní mi řekne, a můžete se prosím vás zeptat v kuchyni, jak dlouho to bude trvat? Já řeknu, ano, malý moment, chviličku, přijdu do té kuchyně. A říkám, prosím tě, paní na 13 se ptá, jak dlouho to bude trvat. A mi říká, tady někam jinam, ty vole, jestli nemá čas, vole. Rozumíš, běž do p*** s takovýma otázkama, buďte, ty vole. Já tady, vole, smažím, vole, 4 řízky, ty vole. Tak jako, co to máš, vole, za k***ký otázky? Já řeknu, dobrý, v pohodě, chápu, vrátím se k té paní. Já říkám jí, tak 10 minut. A paní řekne, jo, děkuju, v pořádku. Rozumíš, takhle to funguje. Prostě oni mě tam vždycky úplně v té kuchyni. Rozumíš? Takže takhle to chodí. Co já slyším na té kuchyni, já bych je mohl zažalovat všechny. Rozumíš, kolikrát slyším buzata, rozumíš, že já si z toho nic nedělám, víš co, tak je to pravda, veď. Třeba, to mi nevadí, že mi někdo řekne buzata. Heteráku jeden trapnej. No, to nevadí mi to, mě to nevadí. Jako, tak to je, tak to, nestydím se za to. Jak se prodává merch? Merch, hele, úplně mě to šokovalo. Jo, já jsem si myslel, že to lidi jako kupovat nebudou, ale jako kupujou to dobře. Nejlepší bylo tričko, raduj se z toho, že to šlo úplně nejlíp, jako fakt. To bylo tričko, tam bylo raduj se s toho, kým jsi, a zezadu bylo raduj se, že si píš. No, holky si to normálně jako dávali k Vánocům, k narozeninám, strašně dobře to frčelo, až jsem z toho byl normálně sám v šoku. Skvělý. Vydělá to? Vydělává to? Dobře? Vydělá mi to peníze, no. Ale nemám to, jak říkám, nemám to jako, mohl bych vydělávat víc, že jo? Ale já chci dělat tak jednu spolupráci měsíčně. A tak ty máš manažerku taky, že jo? Má manažerku, no. Janču. Jsem koukal, že jsi dělal reklamu třeba na Živinu. Na Živinu, na Nanospace. A... Kolik ti to zabralo vlastně času? Třeba tohleto vymyslel, že to bylo jakoby vtipný, ty jsi tam nějakoby paradoval jakoby dubbingový studio. No, dlouho. Jo? Myslím tím jako, že
Já totiž nechci jakoby prvoplánově točit videa, třeba, jako třeba když byla ta živina, že jo, nějaký tyhle ty produkty. Já nechci, aby to prvoplánově bylo třeba o tom jídle. Jo. Já bych hrozně rád, aby to bylo, jako že to začne nějak jinak. Aby to pro ty lidi bylo zajímavé, aby neměli pocit, že se dívají na reklamu. Teď jsem to někde řešil, ale bohužel u těch klientů je to hrozně těžký na odkomunikování, proto je možná dobrý, že máš toho manažera, jo? Protože jsem říkal, já ty mám skvělý příběh, který napasuju na nějaký komerční plnění. Tyjo, teď jsem si, jako ne, já jsem si to s nima neschválil nějak úplně dopředu, ale no. Říkal jsem, hele, věřte mi, já to jako neodfláknu, jo, všechno tam bude. A udělal jsem podle mě jako dobrý video, no a klient mi řekl, jo, že ten brand je viditelný až v posledních jako 15 vteřinách toho videa, no. A říkám, no já vím, ale když tím začnu, tak tím úplně zabijím tu pointu, takže ta pointa je právě v tom příběhu a na tom konci jste jakoby vy, tam to lidi dokoukají, to bude dobrý. A oni, no, že klient by chtěl prostě, aby ten brand byl vidět prostě od začátku. No, jenže oni totiž, tam je problém v tom, že oni sami ty firmy občas nevědí, co chtějí, jo. To je důležitý věc. Oni od toho očekávají, prostě od toho influenceringu, že prostě uděláš reklamu na nějaký produkt a že oni budou mít prostě tisíce prodejů a tak dále. Jo. A chtějí prostě, aby to bylo našlapaný. Ale ty tím lidem nemůžeš dát. Nemůžeš, i pokud si vážíš svých vlastních influencerů nebo i svých vlastních sledujících, tak jim nemůžeš dát. Jakoby na, já jim nechci naládovat reklamu, jakože já tam chci dát tu přidanou hodnotu. Ať už to dělám pro ty firmy, které to u mě chtějí, tak i pro ty lidi, co to sledují. Jo. Protože já třeba osobně, já třeba když scrolluju, nebo jak se tomu říká, roluju. Ano, všechno. Scrolluju. Jsem 82, že jo. Narozenej jsem, tak nevím, scrolluju, prostě tak to scrolluju. Vidím reklamu a jakmile cítím po 2-3 vteřinách, že to je reklama, tak já to normálně přetáhnu dál. Rozumíš? Takže a v tomhle já to dělám jinak, že jo. Já se snažím prostě fakt jako ty lidi zaujmout prostě, aby tam zůstali právě až do toho konce. A snažím se tam jako ten výrobek dávat celou dobu, že jo. Kolik si řekneš za spolupráce? Spolupráce, kolik si řeknu? No, řekni to. Můj táta mi řekl, že o penězích se nikdy nemám bavit. Proč ne? Nedělám to nikdy. Fakt ne? Nikdy, nikdy se o tom nebavím. 50, 70? Ne, o penězích se nebavím. A to je škoda. No protože když si vemu, že některé tvoje videa mají výtlak, nevím, 500 000, některý má 2 200 000, no. Tak to je vlastně, si to přeber, jako žádná televizní reklama nemá takovýhle dosah, jo, pokud se teda ta reklama nepřehraje 20krát a ty čísla se neposčítají a ty jsi schopen vlastně udělat video reklamu, která má zásah 2 200 000. Dokážu udělat video, který má fakt jako velkou jakože sledovanost. A máš, máš jako ceníkovou sazbu jednotnou? Mám jakoby ceník na Reels a na storíčka, mám to třeba i v nějakém balíčku, že když si ode mě někdo vezme Reels a storíčko, takže to má za jinou cenu a pak ještě mám jiný spoustu jiných sociálních sítí, jako je Facebook a TikTok. Jasně. A tam mám taky jakoby určitý jakoby ceny. Víš, takže jo. Vlastně jako jo. Dobře, takže tak kolik? Já to nemůžu říct. To je super, tak my se tady prostě s Martinem bavíme o análech, o všech technikách světa, no. Jak funguješ, ale jakmile dojde řeč jakoby na prachy, no. Kolik by si třeba řekl za spolupráci, tak se stydíš? Ne, to není o tom, že se stydím. To je o tom, že prostě o penězích nemluvím. Já o nich nemluvím. Já nechci, aby to věděli lidi. Nebo takhle. Já nechci, aby lidi věděli, kolik vydělávám, kolik za to mám. Nechci. A hlavně v dnešní době o tom nechci mluvit. Dobře, respektuju. Pojďme si říct závěrem. Aby si mě pochopil, jo? Já můžu tady říct teď normálně do mikrofonu, jo, super, hele, sociální sítě mi vydělají třeba 50 000, když dělám prostě jednu spolupráci, nebo vydělají mi 60 000, fakt si užívám, jo. Ale já bych se cítil hrozně špatně a trapně by mě bylo ve chvíli, kdy prostě jakoby většina národa prostě trpí nějakýma tím nedostatkem peněz, ty inflace. A vlastně mně přijde, že tohleto by bylo už jako za hranou nějakého jakoby vychloubání. Bojí se říct, že se máš dobře? Nebojím se říct, že se mám dobře, bojím se, aby prostě lidi, kteří se dívají na sociální sítě a na videa, aby si třeba neřekli, Ježíš Maria, já se mám špatně, nebo protože lidi často srovnávají, jo, vidíš něco na sociálních sítích a říkáš si, Ježíš, ten se má dobře, ten byl třeba někde na Kanárech a nevidíš, že to třeba koupil někde se slevou, jo, já nechci, aby lidi měli nějaký špatný pocit, třeba z toho, že třeba jim se nedaří, mně se daří, jo, nechci to takhle jakoby dělat, nechci lidem říkat, že vydělávám peníze, jako nevydělávám úplně jako miliony. No, ale tak
Já vím, to je to, co tam ty lidi nevidějí. Za prvý tam nevidějí tu práci, že kolik těch videí dozdit, ty si musel natočit a stříhat a vymýšlet a dělat to nějak jako aby to bylo. Co dělám, to ti upřímně musím říct, fakt, jako musím ti říct, že většinou ty firmy jsou strašně spokojený hned na poprvý. Takže fakt jako na první dobrou. Na první dobrou, to mám prostě sfouknutý třeba za 10 minut, jo? Tak to zkusíme, přátelé, my tady točíme dneska s Martinem, se pokusíme natočit takovou typickou scénku zákazník versus číšník. Jo, já předesílám, že třeba jedna z věcí, která my jsme tady hodně drbali ty zákazníky, tak teďka můžeme drbat lehce ty číšníky. Mně osobně trochu jako štve, že když jdu do restaurace, kde jsou ty ceny trochu jakoby vyšší a já jsem teda jeden z lidí, i díky tomu, že ten můj dobrý kamarád jako je na tvý straně barikády, tak já opravdu dávám neříkám vysoký tipy, ale dávám prostě 10-15% vždycky. Fakt jako dávám. No, ale co mě teda jako se už jsem schopen tyhle ty věci dělat, tak... Chceš servis? No, chci servis a na konci za mnou prostě přijde ten taky nedostaneš v Česku. Jo, no. A donutí mě, abych v té drahé restauraci se postavil do 3metrový fronty, kde jsou přede mnou další lidi. No. Říká, rozpočítám tam to na kase. Říkám, ne, nechci. Já jsem tady seděl a chci si zaplatit svoje 3 piva. Chci si platit tady u toho stolu. To mu říkáš takhle, jo? No jako jo, já se kolikrát jako o tom hádám, a oni se mi snaží těma stupidníma argumentama vysvětlit, proč vlastně musí mít na tu kasu. A říkám, no, víte co, tam to uvidíme prostě v tom počítači, takže na té kase říkám, ne, vám na té kase řeknu tu samou informaci, jakou vám řeknu tady. No. Já jsem měl 4 piva, takže chci zaplatit 4 piva. OK? Já nechci chodit na kasu. Já tě chápu. Dřív to tak jako nebylo, já nejsem žádný spratek, nechci jim to komplikovat, ale když jdu do restaurace, kde dávám 15% tip a kde platím za šnítka 65 korun, tak bych byl rád, abych mohl zaplatit na stole. A odejít. A ne se postavit do fronty k dalším 8 lidem, kteří tam jako taky čekají, taky chtějí zaplatit a toto. To jako není servis. A to je ten moment, kdy já bych řekl, za co chcete servis? Za co chcete jakoby prostě peníze za servis? Ježi, víš, to je začarovaný krok. 100% vidličkou do ne? Ne, já bych udělal. Rád. Tak já vám to rozpočítám na papíře. Přesně, to je takzvaný fejkový úsměv. Tenhle ten používám hrozně rád. To je takový, jakože už tě mám tak p***li, že už já tě nenávidím prostě. To je tenhle ten úsměv, tenhle. Jo, ten si zapamatuj, ten když někde uvidíš, tak prostě seš jo. No a já bych řekl, ano, dobře, fajn, dobře. Chápu, takhle bych to udělal já, ale tady ten servis nedostaneš, jako kámo, to si taky nemyslí, jako tady jsi v Česku. Víš? Ale to se mi nelíbí tohle, to říká tady jsi v Česku. Teď, hele, třeba víš, co mají Češi stokrát lepší než v zahraničí? Napadne ti jedna věc. Porno. Máme lepší porno než Němci, no, to bych teda neřekl. Víš, jak je sledovaný tohleto, jak chodí po těch městech a jo, dávají tam fake taxikář, to znají všude ve světě. No. Dobrý. A co ještě? No, co máme ještě? Teda? No, ten servis, co se týká rychlosti dodání třeba například piva. Jo? No. Když jsme byli jakoby v Itálii, tak jak jsme bochmelkové, tak prostě jsme do sebe dali piva. A chtěl jsem, ať mi dosej další. No, jako to mám nepina. A to se mi moc v zahraničí nestává, že tam opravdu říct, můžeme si dát to další pivo, skoro by si chtěl objednat dvě na jednu, protože prostě máš splávek. Jasně, no. Ale v Čechách, a jdeš prostě do těch lokálů, víš, nebo do kolkovny, nebo tohle, ty ale tam mám takhle a oni a už ti nosí další. No, a já jsem velice spokojený a taky tam nechám o dost víc peněz, než jsem původně chtěl. Jasný. Ožeru se víc, než jsem chtěl, ale všichni jsou spokojení, že jo? A já jsem ožralý, tak dám tip a jako super. A tohle to se mi teda v zahraničí moc nestává. No, já jsem spíš chtěl říct, že prostě ten servis v tom Česku je jakoby jiný než všude jinde. Ale v čem? Co je to ten zásadní rozdíl? Ten zásadní rozdíl je to, že ty lidi jsou unavený prostě, že nejsou ohodnocený. A ve chvíli, kdy nejsou ohodnocený, tak vlastně jakoby, jako nesrší z nich prostě nějaká jako radost z té práce. A teď si představ, že většinou času k tobě chodí nějaký prostě zakomplexovaný prostě blbci třeba. Jo. Teď mluvíme o různých typech restaurací. Jo. Máš restaurace, kde máš prostě ty obědový meníčka a tohle máš restaurace, kde máš Nobel a tak dále, ale prostě většinou si lidi jakoby do té restaurace chodí léčit komplexy. Víš, co je právě, což je vlastně ten největší jakoby provar té gastronomie. Jasně. Takže vlastně ty děláš psychologa za minimální mzdu, jo? Ty děláš psychologa za minimální mzdu, proto jakoby nepočítej s tím, že jakoby třeba v Česku dostaneš nějaký úplně exkluzivní servis, protože ty lidi jsou prostě už znechucený. Hele, já ti něco řeknu, já přijdu do práce, jsem fakt jako rád, že tu práci dělám. Fakt jsem šťastný, říkám si, miluju to gastronomii, víš co? Dělám to srdcem. A stačí jeden blbec,
ráno, prostě, který ti to prostě zkazí a ty se z toho nemůžeš prostě dostat během třeba 10 minut, jo? A automaticky to prostě odnesou všichni hosti po něm. To nejde prostě jakoby přepnout hned, to nejde prostě, to nepřepneš. Super. No, takže možná musíš se dívat na to, kdo chodí před tebou. Jo. Řekneš si, aha. Ajajaj, tak to ne. Ajajaj, tak teď to bude špatný, víš? Dámy a pánové, tohle byl rozhovor s Martinem Hranáčem. Velice vysokoenergetický rozhovor. Mm-hmm, a za to já teda moc děkuju. Já děkuju. Doufám, že tam budeš mít co sestříhat. Jo. Martina, něco, co by se dalo říct závěrem. Určitě sledujte Martina na jeho sociálních sítích. On má TikTok, funguje i na tom Facebooku. Na Instagramu tam taky funguje. Tam taky funguje. Má svůj vlastní merch. martinhranac.cz. Ještě bych se chtěl taky něco říct. pomáhejte pejskům. Ne, jakože, ale tak já to chci říct, že jo. Protože dřív, jak jsem byl těch vyvolený, tak jsem myslel jenom sám na sebe a mohl jsem jakoby ovlivňovat spoustu lidí a nedělala jsem to. Takže teď vlastně ve chvíli, kdy jakoby cítím, že zase mám nějaký dosah, tak bych chtěl říct, že jako běžte do svého útulku, který máte třeba ve městě nebo v vaší obci, a běž tam třeba odníst granule nebo přispějte nějakýma penězma prostě na psí útulky nebo na kočičí útulky, to je jedno. No, to zrovna včera jsem přispíval takovou jednu charitu, která na mě vyskočila na Instagramu, protože jsem taky tady na takový trochu cítě, jmenuje se to Four Posts, nějak jako prostě čtyři tlapky, nebo něco takové. A ty pomáhají těm zvířátkům, teďka třeba bylo to zemětřesení, tak oni tam byli prostě někde třeba 14 dní, tyjo, zapadaný někde, viď, prostě. A já už jsem zase vzrušený, to je to přesně budete... o tom, o čem já mluvím. Prostě Borec začne mluvit o tom, že pomáhá pejskům. Ale a tak... já prostě ne, ale fakt to je strašně skutečně sexy. Kámo, pomáhají lidi. Nejvíc pomáhají lidi, kteří o tom nemusí mluvit. Tím, že já o tom mluvím, tak už trošku tomu beru tu krásu, ale chtěl jsem jenom říct, že zrovna včera na mě jakoby vyskočil ta organizace, která pomáhá v těch oblastech, které byly postižené zemětřesením, právě zvířatům, které tam někde jsou, a já jsem z toho jako úplně jako dojatý, tak jsem třeba chtěl vám říct, kam konkrétně můžete přispět, nebo jak říká Martin, běžte z granule a doneste to někde do útulku. Nekoukej na mě takhle mlsně. Ty já nevím, já to prostě, ale víš co, ale jsem hotový, prostě víš co, mě to hrozně baví. Ne, ale vážně, hele, není důležitý, kolik pomáháte. Můžete třeba poslat jenom stovku, můžete poslat třeba dvě, nebo jestli máte třeba 60 korun, jo. Tam je důležitý ten váš pocit, co z toho budete mít. Protože každý tohleto, když pomůžete, tak vlastně to z vás dělá toho člověka, toho lepšího člověka. A člověk se potom začne cítit líp. A cítí se jakoby hezčí, protože si sám začne věřit, protože ví, že je dobrý člověk. A to si myslím, že je strašně sexy. Že to je to, co dává tomu člověku to charisma a ten sex appeal, když pomáhá druhým. Je to tak. A s touto informací se loučíme. Já děkuji, že jsi přijal naše pozvání. Máme exkluzivní rozhovor. Ty jsi byl teda včera na Kisu, veď ty hajzle, ale nevadí. Tento rozhovor uvidíte jenom na YouTube nebo na Hero Hero. Určitě bychom chtěli říct, že Hero Hero, často se nás na to jako ptáte, je to prostě platforma, kde si můžete zaplatit opravdu jenom na měsíc tu sérii rozhovorů, který jsme v tom daném měsíci vyprodukovali. Máme tam nesestříhaný obsah, můžeme tam mluvit totálně tak, jak chceme, takže to pro vás má výhodu, že pokud chcete slyšet ten správný naturel Martina Hranáče, tak na Hero Hero to dostanete bez jakýkoliv cenzury, kterou prostě na YouTube musíme dělat, aby jste tyhle ty díly ale aspoň v nějaký krátký části viděli. Členství stojí asi 5 euro, tak je to nějakých 120 korun, můžete ho kdykoliv zrušit. Takže jestli chcete, tak celý tenhle ten rozhovor dostanete na Hero Hero. Jinak děkujeme, že jste sledovali, poslouchali. A ti z vás, co to poslouchali na sluchátkách, napište nám do komentáře, jak moc vás to bolelo. Ježíš, já jsem řval, já jsem křičel, jo. Malinko, jenom tak trochu. Pardon. Díky, Martine, musím končit, musím do rádia. Čau. Ahoj, mávej. Jo, ano, zdar, ahoj, papa. Přišla za mnou nějaká borka, říká mi jako, ty si myslíš, že jsi Hranáč z Vyvolených, ne, že se s tebe všichni p***ám. Říkám, co ty po mně jako chceš, jako víš, co, já si tady dávám vodku, vůbec nikoho nevšímám, prostě nějaká holka přišla a začala mi jako tohleto říkat, ne, říkám, podívej se na sebe, prostě jak vypadáš, prostě tě. To jsi říkal ty. No, já jsem říkal, podívej se, já jsem jí to řekl trošku jinak, já říkám, podívej se, vypadáš, že jsem měl točit už hodně těch vodek. Říkám, ale on je hrozně zazobaný týpek, ne? Jeho rodina vlastní ty pneumatiky po celém světě, já to nechci říkat to jméno, víš co? No. Ale prostě, jako Borec mě pozval normálně do Petrohradu, viď? Tak normálně jako kalíme, víš co, a teď on to všechno platil, víš co, a teď jsme bydleli v 5hvězdičkovém hotelu v centru, ne? Máš zkušenosti? Převším, mám zkušenosti. Jako mezi mním, jako taky jsem jo. Ale nejsem nějaká
Jako jednu chvíli jsem teda jako měl takový pocit, že už asi smažka budu, proto jsem s ním skončil. Jak se to poznává? To poznáš tak, že se podíváš do zrcadla a řekneš si ho, už jako brzdi. Ty máš celý hrudník, dáme to na Hero Hero, ukáž. Neukáž mi to, já mám taky kerku. Já mám taky, chceš vidět moji kerku? Co, já ti ukážu moji kerku, mám ji na zadku. Na který část si dělá? Tady mám. Já mám jednu na hrázce, chceš ji vidět? Co je to hrázka? Vyzkoušel jsi někdy si dát něco studeného na varlata těsně před vyvrcholením? Ne. To je pecka, kámo. To je nejlepší, co můžeš v životě zažít. Říká se tomu efekt sněhové koule. Mě se vůbec nedokázal zamilovat. Já jsem do nějakých 32, já jsem si myslel, že jsem vadnej. Já jsem měl fakt smrky chlapů a nikdy jsem se do žádného nezamiloval. A mohl mít prachy, mohl být takovej, mohl být makovej a prostě nešlo mi to. Jsem pořád jako, já jsem myslel, že nejsem dost dobrý totiž vždycky. Já jsem o sobě pochyboval. Do dneška o sobě pochybuju. Tak možná to byl ten důvod, že jsem se vlastně jako by nedokázal zamilovat. Dost dobrý v čem? Ve všem. Máš se rád? Mám se rád teď spíš vnitřně. Dřív jsem se měla rád jako fyzicky. Vizuálně, jasně. Protože tam nebylo mít co rád vevnitř. A teď si myslím zase, že se mám rád spíš jako uvnitř, než jako vizuálně. Ale i to vizuálně není špatný ještě pořád. Na to zim, že mi je 40, jako pořád ještě dobrý. Jako. Ne, ale opravdu jako... Jsem trošku zakomplexovaný. Jako mě šikanovali taky a co? Jako, hele, každýho šikanovali. Někoho šikanovali za to, že je tlustej, ne? Někoho šikanovali za to, že nosí brejle, někoho za to, že je ošklivý, jo? A poslední dobou se tady jakoby strašně často jako otevírá slovo šikana.